predstavuje koncepciu ochrany demokratických inštitútov voči nástrahám súčasného stále viac digitálneho sveta. Má tri také základné okruhy, týka sa ochrany volieb, ochrany médií a ochrany proti dezinformáciám. Všetky tieto veci sú pre nás navýsosť aktuálne. Za Slovensko môžem povedať, že jednak už sa dlhšie rozmýšľa nad tým, že náš volebný zákon sa vôbec nejakým spôsobom nezaoberá internetom a digitálnymi médiami. A toto sa už viacero ľudí snaží napraviť, že tu začína jedna iniciatíva, potom máme pripravenú koncepciu zmeny kompletnej mediálnej legislatívy. A samozrejme začína sa veľmi intenzívne hovoriť o tom, ako pripraviť legislatívu, ako pripraviť inštitúcie na Slovensku v boji proti dezinformáciám. Čiže tento plán pre európsku demokraciu je pre nás veľmi aktuálny a využili sme tú príležitosť, že ho momentálne máme, na to, aby sme mohli zintenzívniť debaty o týchto veciach. A ja som veľmi rád, že na dnes prijala pozvanie ku nám do tejto diskusie pani Viera Viorová, podpredsednička Európskej komisie pre hodnoty a transparentnosť, čo asi sa všetci zhodneme, že nie je dobrý deň. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Čo sa asi všetci zhodneme, že neexistuje povolanejšia osoba na to, aby nám predstavila tento plán, čiže sa veľmi tešíme. A táto diskusia bude rozdelená na dve časti. V prvej vystúpi pani Jourová a bude tam predstavený ten plán a s ňou vystúpia pán Martin Kluz, štátny tajomník z Ministerstva zahraničných vecí a ruských záležitostí Slovenskej republiky a pán Radoslav Kuta, štátny tajomník Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, ktorí tomu dajú ten slovenský rozmer. Potom sa prenesieme do druhej polovice, ktorá je taký okrúhly stôl, kde budeme ďalej debatovať s ďalšími vynikajúcimi ľuďmi, ale tých vám predstavím neskôr. Takže teraz by som už dal priestor pani Jourovej. Ďakujem ešte raz, že ste prišli medzi nás. Vítajte a nech sa páči. Priestor je váš. Ďakujem vám. Dobré ráno všem. Ďakujem za pozvání a za príležitosť predstaviť náš plán pro podporu demokracie a samozrejme si vyslechnúť vaše názory a otázky. A co se vleze do 15:45, zkrátka, aby to bolo co nejproduktivnější. Já tady budu mít taky v tom jednom panu Dana Brauna, který je vlastně hlavním mozkem a architektem toho plánu. Takže stran povolanosti budete tam mít člověka, který to skutečně má hodně, hodně na svědomí. Já jsem moc ráda, že jsem se dostala po podivným řízením osudu k otázkám hodnot tady v Evropské komisi. Je to velice citlivé a široké téma a zároveň čím dál víc mi lidi říkají, že je to možná jedno z nejdůležitějších portfolií, protože pokud necháme erodovat nebo úplně poničit principy demokracie, právního státu, lidských práv, tak Evropa už nebude Evropou. A pokud jsme si před několika a možná dekádami řekli, že Evropa nemá být jenom společný trh, tak se nutně musíme bavit o tom, jak podpořit společné hodnoty, aby nám to drželo pohromadě, aby mohli mít státy k sobě důvěru, aby mohli mít investoři důvěru k jednotlivým státům, aby mi ve Washingtonu neřekl ministr spravedlnosti, což se mi stalo před časem, že Amerika bude uzavírat dohody s jednotlivými státy v Evropě o výměně dat v trestním řízení, protože nemají důvěru ke všem. To jsou věci, které nám nesmí unikat a já jsem tady od toho, abych přišla s návrhy a toto je návrh, jak podpořit demokracii. My jsme dneska v éře, kdy digitální svět čím dál víc ovlivňuje náš reálný svět, začíná se to prolínat. Je to fantastická věc, považuji internet za fantasticky demokratický nástroj, to musím podotknout na začátku. Já nepatřím mezi ty býce, kteří viní internet a platformy ze všech nedobrot a rizik, kterým čelíme. Ale zároveň samozřejmě vidíme různá rizika, kdy internet poskytuje prostor pro nárůst extremismu, nenávisti, útočných různých vzkazů, které mohou přerůst v reálné násilí, v reálném světě. Vidíme taky, že pokud jde o politickou reklamu a politický obsah, tak čím dál více to sune do nějakého bodu, kdy dochází skutečně k nadměrné manipulaci, zejména v předvolebním období, ale i v mezidobích. My chceme, aby lidi si zachovali možnost udělat svobodnou volbu.
pro spoustu věcí, nejenom pro volby. A v momentu, kdy jsou vystaveni masáži a skryté manipulaci, tak samozřejmě ta autonomní svobodná volba bere za své. Já si vždycky vzpomenu na Karla Čapka, který se před druhou světovou válkou, když viděl, co se děje, když byl nárůst fanatismu ve společnosti, tak se ptal, jaký je rozdíl mezi davem a lidem. A my jsme paradoxně po 70 letech v podobné situaci. A nechceme dav, který bude snadno manipulovatelný. Já jsem sama do roku 89 byla vlastně výsledkem, produktem totálního vymývání mozku. Zbytek života se toho zbavuju. Jo? Je to prostě zkušenost, která není sdělitelná taky zároveň. Proto třeba, když EDAP, budu používat tu zkratku, se zaměřuje na dezinformace a když už jsme v minulých některých našich prohlášeních řekli, že propaganda z Ruska využívá dezinformace a útočí na Evropu, tak západoevropští kolegové tak úplně nechápali, proč tak alarmujeme my, co jsme z východu. No protože někteří si to pamatujeme a protože mnozí to vidíme, že se to teď děje. A když už jsem zabrousila do dezinformací, které jsou pokryty tím EDAPem, vidíme taky jednu věc, která je důležitá pro střed a východ Evropy, a to je dezinterpretace dějin. Je to neuvěřitelné, jak dezinformační ataky dokáží zneužívat toho, že neexistuje dostatečně jasná interpretace dějin, zejména dějin 20. století. Na Slovensku s tím máte jistě zkušenost. V Česku mě skutečně vyděsila debata o justiční vraždě Milady Horákové, kdy věci, které byly jednou provždy fait accompli, prostě to vysvětlení toho, co se stalo, je jasné. Totalitní režim zavraždil člověka, který se proti němu stavěl. Najednou vidíme spoustu dalších interpretací. Je to nebezpečné a může to skutečně taky způsobit erozi systému a erozi naší schopnosti si věci vzdělaným způsobem a poučeným způsobem přebírat. Už se dostávám zbytečně do široka, ale tohle jsem chtěla říct právě, když můžu mluvit k československému publiku, že tohle je teda specifikum toho, jak funguje propaganda zvenčí a zaměřuje se na naše teritorium. My se v EDAPu zaměřujeme, jak už jsem říkala, na dezinformace. Je potřeba to číst v souvislosti s nařízením o digitálních službách, které přijmeme zítra, kde nastavujeme pravidla pro zvýšení odpovědnosti internetových aktérů, zejména platform. A vlastně ten EDAP je plánem, který už počítá s tím, že ten zákon o digitálních službách bude, ale že přijde k účinnosti až za několik let. Proto v EDAPu říkáme, co se týče dezinformací, budeme chtít zvýšit účinnost dohodě o boji proti dezinformacím, kterou máme s několika platformami. Vidím tady pana Zubíčka, tak nám potom může říct, jak se s tím vypořádáváte. Budeme chtít příštím roce ten kodex nějak upgradeovat, abychom s ním vydrželi až do doby, než přijde k sobě k účinnosti legislativa. Tak to jenom, abyste věděli, jaká je vazba EDAPu a tohohle zákona o digitálních službách. EDAP je plán pro další 4 roky, takže tam avizujeme legislativu, avizujeme tam na příští rok směrnici o politické reklamě, kterou později vysvětlí Dan lépe než já. Já samozřejmě vím, co v tom bude, ale nemám čas to všechno vysvětlit. Každopádně se budeme zamýšlet nad tím, jak politická reklama funguje a jak by měla fungovat. Budeme chtít inspirovat státy, aby taky přijali legislativu, která reflektuje to, že se politická reklama přesunula z offlineu do onlineu. Budeme se zamýšlet nad metodou mikrozaměřování, microtargeting. Bude tam řada věcí, které by měly transparentnit
a celou tu politickou debatu, aby minimálně lidi věděli, že teď si čtou politickou reklamu, kterou někdo platí a něco tím sleduje. Teď nevíme skoro nic. Já to někdy přirovnávám k Jodie Foster v Mlčení jehňátek, že ona jde tím stemnělým domem a vrah jí dýchá na záda, ona má nabitý kvér a neví, kam má pálit. Jo? Tak to by mohla být situace voliče, který se snaží přežít a být prospěšný a přitom prostředí mu to nedovoluje. Tak. A zase se vrátím zpátky od svých metafor, které někdy mi způsobují potíže na politické scéně, tak doufám, že tohle byla jedna z těch méně škodlivých. Takže co se týče legislativy, politická reklama, máme v EDAPu pokrytá média, budeme se snažit omezit možnost zneužívání žalob proti novinářům. A tím nechci říct, že novináři jsou posvátné krávy, které nemohou člověku udělat peklo ze života, i když je to politik. A jsou takové případy, ale já mám na mysli takové žaloby, které jsou na velice slabém základě a které mají toho novináře nebo to médium vykrvácet finančně. Máme spoustu případů v Evropě, kdy jsou noviny žalovány v zahraničí, takže si musí najímat cizí advokáty a tak dále. Chceme se podívat na to, jestli se dá legislativně aspoň zpřísnit možnost takového toho šikanózního výkonu nebo využití justice. To by bylo k médiím. Budeme dávat taky doporučení členským státům, aby zvýšili pozornost bezpečnosti novinářů, kteří dělají svou práci a jsou stále více napadáni. Máme tuším 140 útoků už od začátku roku fyzických útoků v Evropě proti novinářům, kteří dokumentují různé protesty. Je to prostě na vzestupu. V momentu, kdy policie po těch případech nepůjde, nebo dokonce bude sama zdrojem útoku na novináře, což jsou taky případy zmapovány v Evropě, tak skutečně asi musíme mluvit o nebezpečném tlaku na média a vlastně zamražení svobodné práce médií různými typy ohrožení. No a máme tam ještě samozřejmě, jak jsem říkala, dezinformace, budeme pokračovat v kodexu, mělo by se to potkat s legislativou, až přijde do účinnosti nařízení o digitálních službách média, plus teda volební předpisy, zejména pro online. Myslím si, že ten EDAP, kdyby někdo chtěl, tak může říct, že je to produkt liberálů, že je to ideologicky zaměřené. No, je to produkt, který má chránit demokracii v tom nejlepším slova smyslu. A pokud chráníme pravdu, která by se neměla prostě nechat obětovat v tom digitálním světě, tak nevím, jestli to je ideologie nebo není. Každopádně já jsem se snažila přijít s takovým plánem, abychom se zaměřili na univerzální hodnoty, nikoliv aby to byl politický pamflet. A doufám, že tohle se podařilo. Hodně mi na tom záleží, protože já dost často sedím, a tím skončím, dost často sedím v parlamentu evropském a slyším tam z hodně levé a z hodně pravé strany věci, které se mi hodně, hodně nelíbí jako političce. Já jsem typický mainstream, lehce od středu doleva, ale máme tam ty poměrně extrémní názory. Nelíbí se mi to a jsem prostě sedím na dvou židlích. Jako politička se s nimi budu hádat do krve, ale jako člověk, který dostal za úkol chránit svobodu slova, no tak já musím chránit možnost svobody slova i těm, jejichž názory se mi nelíbí. A tohle je trest toho, co je v tom EDAPu, že chceme zachovat svobodu slova a chceme zachovat demokracii v tom nejlepším slova smyslu. To je zajímavé, že jsem chtěla skončit tím, že to není propaganda a s ním jako propagandistka, jo? Tak už radši skončím.
A nechám to teď zase na vás. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pekne, pani podpredsednička. Ja by som dal ešte takú podotázku, ak môžem. My sa vlastne často bavíme o tom, ako je internet a sociálne siete, ako sú neregulované. A vlastne EDAP naznačuje istú formu, že akým spôsobom by mohla sa zvýšiť participácia verejného priestoru alebo verejných autorít na tom, ako sa rieši problém dezinformácií napríklad. A spomínali ste ten Code of Practice, ktorý momentálne je samregulačný zo strany platforiem. A vlastne je tam spomínaný v EDAP ten regulatory backstop, ak si správne pamätám. Čiže moja otázka v spolupráci s Digital Services Act, ktorý má byť zajtra, chcem sa opýtať, že ako vy vidíte vlastne túto možnosť ďalšiu? Ak bude nejaké legislatívne zakotvenie pre boj s dezinformáciami, tak povediac, že ako by bola vaša predstava, ako by to malo ideálne fungovať? A čo by mala predstavať napríklad to co-regulatory backstop, čo je spomínaný v etape? Jo, ono to tam je popsáno ještě jako co-regulation, která by měla nastat v momentu, kdy přijde do účinnosti zákon o digitálních službách, což budou právně závazná pravidla pro zvýšení zodpovědnosti platform a vůči těm, které jsou největší a pokrývají největší, dlouhodobě největší podíl uživatelů, tak tam se bude požadovat, aby ty platformy dělaly průběžnou rizikovou analýzu a aby přijímaly opatření k zamezení rizik. Je to podobná filozofie, jako je v GDPR mimochodem. On tam taky bude vlastně rukopis, tak jsme tady už dlouho, že? Takže GDPR mělo stejnou filozofii, že se má dát zpátky lidem individuální možnost volby, v té době o soukromí, teď je to o tom, jakým obsahem se budou zabývat. A my počítáme s tím, že v tom zákoně o digitálních službách budou povinnosti pro platformy přijímat opatření k omezení rizik a jedno z nich by mohl být ten code of practice. Jo? Je to tahle ta kombinace. Jo, takže do doby účinnosti DSA půjdeme cestou kódu a já se budu snažit udržet dobrou spolupráci s platformami, protože zatím to musí jet na gentlemanských dohodách. Budeme chtít ten kód Code of Practice vylepšit, máme tam konkrétní návrhy, nebude to překvapení pro platformy, protože je to dlouhodobá debata. Budeme chtít pozvat další, protože teď máme pokryto víc než 90% trhu, ale máme tam, já nevím, jenom asi, myslím, že 5 platform teď a z 11 tisíc evropských platform. Jo? Ale máme tam ty největší, takže samozřejmě je to dost zásadní pokrytí. Takže ta co-regulation bude fungovat takhle. Ten code by měl být jedním z opatření proti rizikům. Ďakujem veľmi pekne. Ani zač. Teraz by som sa obrátil na pána Klusa. Martin Klus je štátny tajomník ministra zahraničných vecí. EDAP ide do veľkej miery aj vlastne do externých rizik, ktoré prichádzajú vlastne z mimo Európskej únie. Je tam spomínaný sieť vlastne orgánov, ktoré sa aktivizujú pri voľbách. A vieme aj, že ministerstvo zahraničných vecí na Slovensku sa tiež v oblasti dezinformácií je pomerne aktívne. Čiže aký je váš postoj k EDAPu, čo si myslíte, že nám môže pomôcť, alebo v čom môže byť, tak povediac, inšpiratívny pre naše úsilie a čo vlastne z vášho pohľadu by sa malo na Slovensku ešte udiať, aby sme zvýšili rezistentnosť voči týmto hrozbám. Nech sa páči. Takže príjemne dobré ráno prajem, vážená pani podpredsednička, vážený pán štátny tajomník, milí kolegovia, milé kolegyne. Dovolte mi, aby som na úvod poďakoval Rade pre vysielanie a retransmisiu za zorganizovanie tohto podujatia spoločne s našimi priateľmi v Globseku. Veľmi si to vážim, je to mimoriadne dôležitá téma a považujem za kritickú dobu práve teraz sa rozprávať o tom, ako nám vlastne fungujú internetové siete, akým spôsobom sa šíria dezinformácie a čo všetko to potom ovplyvňuje v tom reálnom živote. Na úvod mi asi treba dodať to, že u nás je to mimoriadne prerezová téma. To znamená, nás na ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí sa týka najmä tá časť, ktorá súvisí s tzv. Externými aktérmi.
ale pokiaľ ide napríklad o voľby, alebo pokiaľ ide o vysielanie a retransmisiu a tak ďalej, tak tam vnímam silné zastúpenie aj zo strany napríklad ministerstva vnútra, ministerstva spravodlivosti a samozrejme ministerstva kultúry, a o to radšej som, že tu vidíme pána štátneho tajomníka. Veľmi stručne, absolútne sa stotožňujeme s tým názorom, že EDAB je výborná iniciatíva, ktorá má za cieľ rozlíšiť, čo sú fakty a čo je manipulácia. V tomto smere naozaj klobúk dole a už viac ako týždeň vás verejne chválime po sociálnych sieťach v Európskej komisii. Ja som k tomu prispel aj v rámci mojho vystúpenia na Rade pre všeobecné záležitosti, kde som sa úplne jasne vyjadril takým tým základným heslom, ktoré razíme tu na ministerstve zahraničných vecí. Čo je nelegálne v reálnom živote, to nesmie byť ignorované ani na internete. Takto nejak by sme mali postaviť celú tú iniciatívu a aj tú vysvetľovaciu kampaň, o čo ide na Slovensku. Vnímame, že to už vyvolalo pomerne veľké zdesenie zo strany konšpiračných médií a celej trolosféry, ktorú tu na Slovensku máme. A to je dobre. To znamená, že pocítili isté obavy o svoju budúcu existenciu a to takisto vytvára určitú nádej, že to, na čo sme tu momentálne zvyknutí, kedy sa o slobodu slova najviac bijú rôzne fejkové profily a boty nastavené na šírenie dezinformácií, tak toto asi nie je to, kam by sme chceli, aby sa demokratická diskusia o slobode slova posúvala. Čiže presne v takomto duchu vnímame tú iniciatívu komisie a sme veľmi aktívne pripravení na akúkoľvek formu spolupráce. A o to radšej, že EDAP zdôrazňuje tú otázku cudzieho zasahovania a potreby ochrany pred ním. My sme to tu na ministerstve zahraničných vecí európskych záležitostí zažili hneď niekoľkokrát, počnúc s kybernetickým útokom, končiac rôznymi naozaj veľmi zvláštnymi aktivitami na sociálnych sieťach smerujúcich k rôznym našim profilom, či už sa jednalo o profil pána ministra, nás, štátnych tajomníkov, alebo potom samozrejme profily, ktoré má ministerstvo vytvorené ako také. To, akým spôsobom tam prebieha diskusia a tak ďalej, to všetko by stálo za niekoľko hodinovú debatu, ale na to nemáme čas, takže ja len stručne k tomu, často je v pozadí týchto aktivít snaha alebo cielené úsilie, by som povedal, ovplyvňovanie našich procesov rozhodovania, samozrejme podkopávanie dôvery verejnosti v inštitúcie, to je takým tým primárnym cieľom, by som povedal, ako je oslabovanie našej príslušnosti k spoločnosti západných demokracií a členstva v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii. Takto to vnímame my a som veľmi rád, že v obrané bezpečnostné stratégii, ktoré boli nedávno predstavené a ktoré pôjdu vo veľmi krátkom čase do vlády a do parlamentu, pracujeme s týmto vonkajším ohrozením a tzv. Cudzím zasahovaním presne v tomto duchu. Bohužiaľ, to treba tiež zdôrazniť, pandémia COVID-19 tieto procesy ešte viacej akcelerovala. Spomeňme si, zrazu aký kľud nastal niekedy v mesiacoch apríl, možno marec, keď ani táto naša, prepáčte sa tak vyjadrujem, ale to už je taký slang tu u nás, že trolosféra, dezoláti všetkých krajín nevedeli, čo majú zrazu robiť, lebo ani oni netušili a nemali vo svojich príručkách, že čo s takouto situáciou, ktorá nastala. Ale potom postupne dostávali krídelka a dnes vidíme, kam sme sa dostali, kedy počnúc s podrývaním autority smerom k testovaniu, nehovoriac už o vakcináciách, sa títo ľudia dostali skutočne na vlnu obrovského populizmu a mám taký pocit, že im to mimoriadne prospieva aj z hľadiska politického. Takže aj tu niekde vidím veľké rezervy, s ktorými musíme pracovať už vo veľmi krátkom čase a k tomuto smerovali aj výzvy našich lídrov na nedávnom samite, kde som sprevádzal premiéra, kde sa hovorilo veľmi otvorene o tom, že musíme nastaviť celoeurópsku komunikačnú stratégiu. V opačnom prípade nebude ani len to pomyselné svetielko na konci tunela, ktoré nám prináša prichádzajúca vakcinácia dosiahnuteľné v nejakom rozumnom čase. Aj z tohto pohľadu vítame navrhované sprísnenie povinnosti a zodpovednosti tých tzv. Digitálnych platform v boji so šírením dezinformácií, keďže doteraz bolo toto ich úsilie založené na dobrovoľných záväzkoch a ten koregulačný mechanizmus, ktorý predstavila pani podpredsednička, ja osobne vnímam ako nevyhnutné a myslím si, že už včera bolo do istej miery neskoro, pretože ja sám som veľmi aktívny na sociálnych sieťach a napríklad len za posledné 3 dní som nahlásil niekoľko desiatok profilov, ktoré sa dokonca v istý okamihu vyhrážajú aj smrťou a samozrejme, že sociálnym sieťam to
nejakým zásadnejším spôsobom neprekáža, ale mi pošlu informáciu o tom, že neporušili normy komunity. Nehovoriac o tom, že ja mám zásadný problém aj s tým, keď tam diskutujú ľudia bez akékoľvek identity, to znamená buď so žiadnou fotografiou, alebo vymyslenou, s vymyslenými menami. A títo ľudia sa takisto dožadujú slobody slova, slobody prejavu, čo by bolo do istej miery v poriadku, keď sme aspoň tušili, kto sa za týmito profilmi skrýva, nehovoriac už o umelej inteligencii. A tu naozaj ja vidím nevyhnutnú úlohu formy koregulácie a vidím tu naozaj nevyhnutnú úlohu spoločenskej zodpovednosti sociálnych sietí alebo týchto internetových digitálnych platformiem, pretože tak ako som povedal, ak máme v reálnom živote prejavy napríklad nenávisti nelegálne a netolerovateľné, tak ja sa pýtam, prečo by sme ich mali naozaj ignorovať na sociálnych sieťach. Čiže takto nejak s týmto pracujeme aj v rámci Ministerstva zahraničných vecí európskych záležitostí. Viem si predstaviť, že máme aj my svoje slabiny. Na Slovensku myslím, kedy nám tu stále absentuje akýsi styčný bod alebo koordinačný mechanizmus pre kontakt s digitálnymi platformami. Viem si predstaviť, že aj naša strategická komunikácia by zniesla ešte určité vylepšenia a tu všade musí nastať naozaj súčinnosť medzi nami a Európskou komisiou a ostatnými členskými štátmi, ktoré majú seriózny záujem sa v tomto pomyselnom boji za slobodu a demokraciu posunúť ďalej. A tam, kde končila vlastne aj pani podpredsednička, si dovolím skončiť vlastne aj ja a naozaj zdôrazniť, že pokiaľ nezačneme hneď konať, tak európske hodnoty postavené práve na slobode a demokracii, ktoré všetci, verím, zúčastnení v rámci tejto diskusie vnímame ako absolútne bazálne, sú ohrozované a toto nemôžeme za žiadne okolnosti dopustiť. Takže ešte raz veľká vďaka za zorganizovanie tejto diskusie a teším sa na aktívnu spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne. Pán Kutaš, ministerstvo kultúry, samozrejme veľa ľudí, ktorí sú pripojení, tu vedia, aké veci sa pripravujú na ministerstve, ale bol by som veľmi rád, keby sa na to mohli predstaviť s tým, že Slovensko samozrejme zažilo veľmi krušné chvíle ohľadom médií, nielen ekonomicky, ale aj ochrana novinárov je veľká otázka od minimálne, teda samozrejme veľmi intenzívne od smrti Jána Kuciaka. A tieto veci EDAP spomína veľmi intenzívne, je veľmi naozaj, akože je to veľmi silná deklarácia na ochranu novinárov a médií. Ako to čítate vy a ako ministerstvo kultúry vlastne, čo pripravuje v tomto smere a ako môže EDAP pomôcť? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, začnem, že samozrejme oboznámil som sa s EDAPom. A musím povedať, že v zásade sa nelíši tá línia, ktorú EDAP nastavil od toho, o čo sa ministerstvo kultúry snaží. To znamená, áno, veľmi sa teším najmä z kapitoly posilnenie slobody a plurality médií, respektíve z tých akčných štátny tajomník sa už vyjadril k dezinformáciám, tým sa ja... ...republika má absolútne skúsenosť z prvej ruky, ako vyzerá, keď bezpečnosť novinárov nie je ani len v tých základných veciach zabezpečená. Ministerstvo kultúry má nejaké nástroje, napríklad môžeme sa rozprávať o tom, že dlhodobo podporujeme ochranu zdroja. To znamená, chránim novinára pred tým, aby musel vyzradiť svoj zdroj. To, čo je problematické, je, že v našom prostredí sa táto ochrana zatiaľ aplikovala len na tradičné médiá. To znamená, že Slovenská republika ešte stále funguje v nejakom analogovom svete a tvárime sa, že digitálne médiá neexistujú, to by sme chceli odstrániť. Problém samozrejme nastáva, a teraz prejdem k tým dezinformáciám, problém nastáva, že samozrejme dezinformácie alebo dezinformačné médiá potrebujú reálnu protiváhu, to znamená, že musíte mať nejakú sieť alebo nejaký katalóg dôveryhodných médií, aby ten človek nebol vohnaný
tým dezinformačným médiám do náručia. Čiže z toho vyplýva aj moja otázka, že kto je novinár, ktorú riešime roky rokúce, a aj skupina, ktorá bola zriadená po roku 2018 na ministerstve kultúry, sa v podstate nedostala ani pri riešení tejto základnej otázky, koho vlastne chrániť. To, čo samozrejme riešime napríklad s ministerstvom spravodlivosti, je práve zamedzenie zneužívania súdnych sporov. My máme ešte problém aj ten, že v našom trestnom zákone ešte stále existuje trestný čin ohovárania. A tam sme vlastne v rokovaní s ministerstvom spravodlivosti, aby sme prehodnotili tento trestný čin práve tým spôsobom, aby sa nedal zneužívať voči reálne prakticky pôsobiacim novinárom. Pretože toto je podľa mňa dlhodobý problém Slovenskej republiky. Je to lacnejšie, ako sa súdiť súkromnoprávne s médiom pre toho, kto sa cíti silný a môže teda zmáriť celú tú snahu novinára práve tým, že ho vystaví trestnému stíhaniu. Čiže toto je podľa mňa veľký problém. A chcem sa vyjadriť aj k tej transparentnosti. Veľmi ma teší, že v tom etape je zahrnutá aj transparentnosť, pokiaľ hovoríme o štátnej reklame. To je tiež agenda, ktorú ministerstvo kultúry nejakým spôsobom teraz dalo na stôl. Je veľmi dôležité, ak už nemáme transparentné pravidlá na prideľovanie štátnej reklamy, aby verejnosť aspoň bola informovaná o tom, kde tá štátna reklama končí. Mojím snom je, aby na konci nášho volebného obdobia sme mali nastavené pravidlá tak, aby sme vedeli vystopovať, teda, kde štátna reklama skončila a prečo tam skončila. Nechcem rozprávať ďalej, pretože si myslím, že 45 minút je veľmi krátky čas, tak aby sme sa dostali aj k diskusii. Pokiaľ máte samozrejme konkrétne otázky na ministerstvo kultúry a na našu stratégiu, tak rád ju zodpoviem. Samozrejme, zabudol som na to, že do konca budúceho polroka by sme mali mať v legislatívnom procese pripravenú celú reformu mediálnej legislatívy. Áno, sme trošku pozadu, čo sa týka napríklad implementácie novelizovanej smernice o audiovizuálnych mediálnych službách, ale ja to považujem za príležitosť, pretože v zásade teraz môžeme implementovať vo veľa širšom zábere a pokiaľ ide o Digital Service Act, tak tam ma zaujíma, ako tento Digital Service Act bude komplementárny vlastne so smernicou o audiovizuálnych mediálnych službách, lebo tá sa šťastí teda týka aj platform na zdieľanie videí. Čiže tam je dôležité, aby si tie smernice neprekážali, respektíve aby si tie dva akty, pardon, jedna smernica, druhé je akt, aby si neprekážali. To je všetko za mňa. Super, ďakujem pekne. Ja chcem všetkým pripomenúť, že môžu klásť otázky v našom čete, tí, čo sú pripojení s nami na Webexe, pokiaľ niekto chce aj priamo teda osloviť našich hostí, samozrejme dajte nám vedieť a dáme vám priestor, ak vyjde čas. Máme teraz 10 minút na diskusiu, ja by som ju spustil tým, že sa obratím zase na pani podpredsedničku a spýtam sa vlastne cez prímnu toho, čo sme teraz aj počuli od pánov štátnych tajomníkov, že aká bola jej predstava, ako môžu vlastne členské štáty zareagovať na ten EDAP a vlastne na tú takoby výzvu takú na väčšej aktivizácii. Že čo by mohli byť tie praktické kroky, ktoré by asi úplne najideálnejšie, ktoré by mohli ako byť najlepšou reakciou na váš plán pre európsku demokraciu? Ďakujem za dotaz. Máme málo času, tak ja budu úplne konkrétní. U dezinformácií potrebujeme pokračovať ve spolupráci v rámci Rapid Alert systému. Zároveň samozřejmě spolupracovat s těmi státními orgány, které to dostávají z různého úhlu do agendy. A pan státní tajemník to zmínil, že to mají různá ministerstva a je to tak všude, není to jenom na Slovensku.
Takže pokračovat v té společné práci. Vůči politické reklamě my musíme udržet v chodu tu síť organizátorů voleb, kterou jsme vytvořili před volbami v roce 2019. Tehdy jsme si pozvali většinou to byli lidi z ministerstva vnitra, abychom se zeptali, jestli národní legislativa reaguje na onlineovou reklamu, a zjistili jsme, že je to velmi jaksi sporadická zatím realita, jak to říkal pan státní tajemník, že věřte tomu, že nejenom Slovensko funguje v analogovém světě. Jo, je to opravdu velice jako rozšířený problém. Takže my chceme v rámci této sítě jednak pozvat je ke konzultacím toho, co chceme regulovat pro evropské volby a pro evropské politické strany, včetně toho, co jsem popsala předtím, že příští rok budeme přicházet se směrnicí na politickou reklamu. A zároveň, aby s námi konzultovali, co chceme dělat pro Evropu, a zároveň, aby nás vzali do hry a abychom společně se bavili o tom, jak ne zharmonizovat, ale jak, řekněme, podobným způsobem řešit volební zákony a politickou reklamu na národní úrovni. Jo? Znova podotýkám, my nejdeme nějakým způsobem směrem k harmonizaci. Národní volby, volební právo, to je doména suverénních států. Jo? Zároveň, když se v jednom nebo více státech nepodaří zajistit to základní minimum, že volby mají být férové a otevřené a transparentní a poctivé z hlediska metod, které se použijí na oslovení voličů, tak bude mít celá Evropa problém. Jo? Takže proto já chci, aby tahle síť udělala velký kus práce. Budeme chtít, aby státy reflektovaly na naše doporučení, či spíše volání potom, aby se novináři mohli cítit bezpečněji. Já jsem Jana Kuciaka nezmínila, ale samozřejmě, že hovořit o bezpečnosti novinářů na Slovensku, to je ještě jako jiná kapitola než jinde. Jo. Takže to memento tady je velmi silné. Takže tam budeme dávat doporučení státům a samozřejmě spolupracovat se státy na té přípravě legislativy i pro ten šikanózní výkon práva. A pak ještě bych reagovala na to, co říkal pan Kutaš, co bychom skutečně rádi se státy víc diskutovali, je otázka financování médií. Státní reklama a nahrnutí veřejných peněz do médií, to může být na jedné straně pozitivní věc v době covidu, že se pomůže médiím jako ekonomickému sektoru, ale zároveň to může být moment, kdy si stát kupuje, jak si to, čemu já říkám anglicky, editorial gratitude, jo? Prostě zaplatit si obsah. A tady my máme veliké obavy, že je to trend, že se čím dál víc z veřejných peněz platí jen některým médiím, že ty kanály jsou vlastně už dané tam, kde se hezky píše a aby se hezky psalo, kamarádi někoho vlivného, kdo je zrovna ve vládě. A my na to nemůžeme nastoupit s využitím práva hospodářské soutěže. Jo, protože tyhle toky peněz jsou příliš vlastně malé a my to neumíme tohle odchytit. Takže o tom se budeme dál bavit. Kombinace situace v zemi, kde už nejsou veřejnoprávní média, ale už jsou státní média, pak tady tenhle ten systém placení nezávislých médií, jenom některých, a pak teda živořící skupina nezávislých médií, která píšou ne podle toho, kdo jim platí, a existují taková média, potřebujeme je. To je samozřejmě velice nedobrá, nevyvážená situace. V takových situacích já říkám, buďme šťastní, že máme sociální sítě a platformy, kde se dá svobodně diskutovat, takže tady je to vlastně docela ilustrace toho, že někdy žijeme v paradoxech. Poslední komentář k panu Klusovi. No, samozřejmě,
Já jsem taky pro, abychom nechránili svobodu slova anonymů a robotů a umělé inteligence, protože tohle nás může taky opravdu připravit nakonec v konečném důsledku o ten princip svobody slova jako takový. Hodně se o tom bavíme, ale myslím si, že absolutní zákaz anonymity, že se teď nedá čekat, že tak daleko nepůjdeme. Je to nesmírně kontroverzní věc a bude se o tom debatovat i v legislativním procesu. Ďakujeme pekne. Prišli sme prvé otázky od nášho publika. Prečítam prvú. Daniel Milos Globseku sa pýta, čo považujete za najväčší problém súčasného Code of Practice aj vzhľadom na viacero hodnotení, ktoré nedávne v minulosti prebehli, ERGA a iní. Komisia mala vlastné hodnotenie. Predpokladám, že ide o otázku na pani podpredsedničku. Samozrejme, ak pani štátni tajomníci chcú zareagovať, nech mi dajú vedieť. Pani podpredsednička, nech sa páči. Je veľmi jednoduše jazyky a nevyvážená akce v rôznych zemích. Jo, nemáme to, máme to pokryto, jako samozřejmě, jak se říkalo, snaha bola, úspěch se nedostavil zatiaľ, jo. my o tom budeme ještě samozřejmě mluvit teď po novém roce. Máme seznam věcí, které bychom chtěli zlepšit, já jsem o tom informovala veřejně. Ale ty jazyky a postižení různých specifik, různých i historických problémů, jak jsem říkala předtím, ta dezinterpretace historie, to je přece tak specifická věc, která se na tom internetu projevuje, která tam vybuchuje v závislosti na tom, jaká věc, který ten národ trápí. A tady je potřeba, aby platformy se lépe zaměřovaly i na tyto věci. A ne, aby něco mazali, ale aby přizvali ověřovatele faktů a aby pracovali s poctivými profesionálními novináři, kteří přinesou solidní zpravodajství o té které věci. Když jsem se bavila s experty na dezinformace, kteří pracují celosvětově, já nebudu zacházet do detailů, kdo to byl, ale jsou to lidi napojení odborně na velké hráče internetu. A co vysledovali, je, že ty dezinformace letí na tradičních postojích, včetně těch různých nezahojených historických ran. Teď to vidíme na vakcinaci. Dezinformace letí na tradičním postoji lidí k očkování. Jo? To není, že bychom měli v Čechách z ničeho nic 52% lidí, kteří nechtějí vakcínu na COVID. Ne, my tam máme víc než 52% lidí, kteří nechtějí se nechat očkovat. Dlouhodobě. Takže my lámeme teď vlastně něco, co je vžité, co je zakořeněné a tohle, s tímhle si dezinformátoři úžasně umí poradit a přesně vědí, na co se mají zaměřit. Proto my budeme chtít po platformách, aby byly taky více in, co se týče pochopení toho, na čem ty dezinformace letí. Abych chtěla sem odpovědět stručně a zase se to nepovedlo. Ďakujem pekne. Myslím, že máme priestor ešte na jednu otázku. Pavel Havlíček, zájmo. Otázka na pani eurokomisárku. Aký bude proces definovania politickej reklamy, ktorý vlastne predpokladá EDAP a ako sa do nej môže občianska spoločnosť v Českej republike a na Slovensku zapojiť? Bude bolestivý. Už som si s tým vytrpiela svoje, pretože pri práci na EDAPu sme... Nikdy bych nevěřila, že to řeknu veřejně. Jsme se bavili o tom, co je pravda a co je lež. A co je politické a co je nepolitické. Představte si, do čeho jsme se to pustili. Jo. Výsledek zatím vidíte v EDAPu. Ale v té debatě, co je politický a co je nepolitický obsah, musíme pokračovat. Budeme otvírat konzultace v prvním čtvrtletí příštího roku, protože tohle je zásadní věc. Budeme se o tom samozřejmě bavit s platformami, které si vidí do toho, co jim tam v tom systému běhá. Měla jsem o tom dlouhou debatu s Nikem Klegem, což je bývalý politik. Zhodli jsme se na tom, že spíš je těžké odclonit to, co je nepolitické. A když si představíte, že my chceme, a to je taky kapitola v EDAPu, my chceme zvýšit účast lidí na tom, co se děje, aby si oni řekli, to je přece jádro demokracie. A dneska jsou k tomu fantastické podmínky. Otevřená společnost, které internet může pomoct, tak my přece nemůžeme říct,
tohle, pozor, tady pan Novák řekl, že něco, co bych tak použila za příklad. No něco politicky nekorektního, co se některým nemusí líbit, ale pro boha chráníme svobodu slova pana Nováka, takže nechci to říkat. A je to politické. I politicky nekorektní věci jsou super politické a musíme je chránit. Takže myslím si, že pokud to samozřejmě není vyhlašování války nějaké minoritě nebo nějakým jednotlivcům, jo, to už jsme pak zase v nelegálním obsahu, nenávist na internetu a tam se k tomu musíme postavit jinak. Takže co se týče definování politického obsahu, budeme otvírat konzultace. Domnívám se ale, že výsledek bude velmi zúžená definice toho, co se týče placeného politického obsahu, kde budeme mít tvrdý požadavek, ať se to ví, že to je placené a kdo to platí, za koho to platí, za co kope, ať to lidi vědí a ten zbytek by měl zůstat volný. Ale budeme se o tom dohadovat. Velice, velice. Ďakujem pekne. Pani Jourová, ja viem, že nás budete musieť opustiť v istom momente, ale ak máte ešte čas na jednu otázku. Jasne. Pán Veselý nám dal dve otázky. Tá prvá sa prizná, môžeme ju nechať na druhú časť, ale tam mám trošku problém s tým, že či rozumieme úplne tomu, čo Section 230 predstavuje presne. Ale tá druhá je zaujímavá. Týka sa fact-checkingu. Aký je váš názor, alebo či je udržateľné spoliehať sa na fact-checking organizácii ako je Demagog, čo organizácia, ktorú asi poznáte aj na Slovensku, aj v Čechách funguje. A ja budem citovať, čo je vícemene parta studentu bez životní skúsenosti s nikoli neutrálnymi politickými postoji, ktorá má rozhodovať, co je pravda a co je lež. Spoustu jej chyb a bájesu je dostatočne známa. Nás zajímají fakta a ne názory těch fact-checkerů. Jo, tak pokud jsou to lidi, kteří umí zacházet s informacemi a dokážou odlišit to, co jsou fakta a nechat si pro sebe svoje názory, to je ideální cíl. Takže já tomu věřím, že to je cesta. Pokud nechceme mazat, tak musíme do té arény informací pustit protiinformace, respektive fakta, která si můžou lidi přečíst a pak si udělat o tom názor. Ale souhlasím s tím, že je to nekonečný příběh, kdo bude kontrolovat kontrolory. Jo? Proto taky já bych do budoucna se nerada jenom spoléhala na organizace typu Demagog, ale chtěla bych opravdu do hry víc vtáhnout nezávislou novinařinu, novináře, profíky, kteří dokáží odlišovat zpravodajství od názorů, kteří zatím nebyli dostatečně placení ze strany platform. Budeme mít příští rok v účinnosti copyrightovou směrnici, která by s tím taky mohla pohnout. Ale znova říkám, my budeme trvat na tom, že fakta patří všem a názory patří každému jednomu. A prostě budeme pracovat s takhle jednoznačnými liniemi, protože jinak bychom se mohli fakt odklonit k nějaké cenzuře a to bych fakt u toho byla nerada. Co byla ta 237, co to bylo? To bylo něco k Americe, ne? Áno, to bolo, že či nejde Digital Services Act opačným smerom ako legislatívna snaha v USA, ktorá chce zmeniť článok 230, ten slávny vlastne článok, ktorý vlastne chráni momentálne platformy. A to prečítam teda, aby sme to mali úplné. Ktorá chce zmenou článku 230 brániť globálnym platformám svévoľne zasahovať do užívateľského obsahu a omezovať svobodu slova. Pokud vím, uživatelé sociálnych sítí by měli podle toho mít právo si vypnout filtr, kterým například Facebook nebo Twitter omezuje dosah některých příspěvků. Pane Celý, opět. No, je zajímavé sledovat, co se děje v Americe. Já tam vidím věci, které by před 5 lety nebyly možné, kdy vůbec nikdo nechtěl mluvit o nějaké moderaci nebo regulaci obsahu. My budeme se Spojenými státy, doufám, teď intenzivněji spolupracovat, protože si myslím, že nějaké globální standardy by mohly zlehčit nebo zkvalitnit vůbec fungování internetu, tak aby byl transparentnější a v konečném důsledku méně škodlivý v těch rizicích.
A mě na Americe překvapuje nejenom to, že americké televize vypnuly Donalda Trumpa, což považuji za jasnou cenzuru. A poté, když jsem sama ve Washingtonu dostávala 5 let školení, že první dodatek ústavy je, že svoboda slova je nedotknutelná, tak najednou vidím, že pan prezident už nemůže hovořit. A já samozřejmě mám potíže s tím, co pan prezident mnohdy říká, ale tak, že jo, a to už bych se opakovala. Zároveň vidíme, že třeba vůči Facebooku teď jsou tam úvahy o tom, že by se mělo zamezit spojení sběru privátních dat a reklamy, takže něco jako to rozbití Facebooku, to jsou věci, o kterým my teda zatím neuvažujeme. Ty cesty můžou být různé, a co se týče 230, tak bude zajímavé to sledovat, protože i v Americe ten prostor, který obhospodařuje, který se vytvořil a obhospodařuje Facebook, Google a další, je pořád právně vzato privátní prostor. No, takže v momentu, kdy do toho veřejná ruka vstoupí, tak musí k tomu mít opravdu silný veřejný zájem. A je pravda, že Evropa na to jde trošku z jiného úhlu, ale myslím si, že chceme to tež, že míříme stejným směrem. Ďakujem pekne. Tak tu by sme ukončili prvú časť dnešného podujatia. Ja ďakujem pánom štátnym tajomníkom Klusovi, Kutašovi a samozrejme pani podpredsedničke Jourovej, že boli tu dnes s nami. Samozrejme ste vítaní zúčastníci okrúhleho stola, ktorý bude pokračovať ďalej, ale ak vám to časové súvislosti nedovolujú, tak samozrejme rozumieme, ak sa odpojíte. A my už sme prešli do druhej časti, kde samozrejme budeme debatovať aj teda s našimi hostiami, aj s našim publikom. Čiže ja nevidím pána Marcela Kolaju tu, ak tu je, tak keby si mohol zapnúť video. Predstavím vám našich hostí. Dovidenia, ďakujeme. Takisto sa učím, dovidenia, všetko dobré. A už vidím aj pána Kolaju. Takže v tej druhej časti v našom okrúhlom stole prijali pozvanie pán Marcel Kolaja, podpredseda Európskeho parlamentu. Vítajte. Pán Daniel Brown, zástupca vedúceho kabinetu pani podpredsedničky. Dobrý deň. Vítajte, Daniel. Katarína Klingová z Globseku, naša kolegyňa zo Slovenska. A Milan Zubíček, zástupca Google. Dobrý deň. Milan, vítaj. Takže ďakujeme ešte raz všetkým, že prijali pozvanie. A teda začneme, ja vám každému položím takú štartovaciu otázku a samozrejme potom sa pustíme do debaty. Otázky opäť môžete písať do nášho chatu alebo sa priamo prihlásiť o slovo. Takže protokolárne začneme pánom Kolajom. Pán Kolaja, vy ste známy ochranca slobody na internete. A hneď prvá otázka, ako vy čítate EDAP? Z tohto pohľadu samozrejme. Je to pozitívny posun dopredu a ako si predstavujete jeho praktickú aplikáciu tak, aby teda z vášho pohľadu prevažovali tie pozitíva nad čímkoľvek negatívnym? Nech sa páči. Ďakujem za otázku. Ešte jednou dobrý deň. Ďakujem za pozvání. Je potřeba si uvědomit, že ten legislativní proces je vlastně úplně na začátku a EDAP je takovým jedním z těch začátečních kroků, kdy vlastně komise vydala nějakou komunikaci směrem ven, jakým způsobem by k tomu problému nebo těm nastíněným problémům chtěla přistupovat. A to, jakým způsobem to bude implementováno, uvidíme v následující legislativě a z části to vlastně uvidíme už zítra, kdy komise plánuje představit Digital Services Act. V tom EDAPu, to asi, kdybych se měl vyjadřil úplně ke všemu, tak bych mluvil dlouho, já to zkusím zkrátit vyloženě jenom na zaprvé platformy, na což toho se právě bude týkat Digital Services Act, který komise představuje zítra, a na to, jakým způsobem vlastně, jakou roli oni hrají ty platformy v šíření dezinformací. Já bych tady chtěl říct, aby jsme si uvědomili jednu věc. Dezinformace není nic nového na světě. Dezinformace se šířily odpradávna. Nám se akorát změnily ty způsoby, je nová technologie, jsou nové možnosti šíření dezinformací. A v každém případě
Je dobře, že EDAP se tomu věnuje. Ten problém, abych teda nastavil hned na začátek trošku negativní atmosféru, se bude jenom zhoršovat, protože když nám přijde deepfake, kdy bude velmi sofistikovaně vlastně nastavená nějaká dezinformační komunikace, kdy bude velmi těžké odhalit, že jde o dezinformaci, kdy třeba budou videa, na kterém budou vystupovat jakože někteří lidé, kteří tam vlastně vůbec nebudou, protože to celé bude vlastně vyrenderované, vygenerované umělou inteligencí, tak samozřejmě bude čím dál tím náročnější s tím pracovat. Nicméně, myslím, že asi není úplně zvláštní říct, že pokud chcete šířit dezinformace nějakým masivním způsobem, tak do toho prostě musíte nalít peníze. To znamená, že si myslím, že je správné jít tím směrem, dívat se, jakým způsobem ty dezinformace se na sociálních sítích šíří, jakým způsobem funguje to prohlubování takzvaných těch informačních králičích nor, a tím pádem si musíme posvítit na ty algoritmy, které doporučují to řazení třeba obsahu na sociálních sítích. Uživatel by měl možnost se odhlásit z té prioritizace příspěvku, což já třeba v tom EDAPu mi tam chybí, to jsem tam nikdy nenašel. Také se EDAP baví, nebo v EDAPu se komise baví o mikrotargetingu nebo mikrozacílení a behaviorální reklamě, kde zase bych očekával trošičku silnější jazyk vzhledem k tomu, jak těžký problém to je. Nicméně jsem rád, že se tomu komise věnuje. No a potom, když přejdu na druhou část toho, o čem jsem chtěl mluvit, a to jsou média, tak určitě je potřeba hájit nezávislost médií. Když se podíváme do zemí, obzvláště V4, tak na tom nejsme moc dobře. Jak Polsko, tak Maďarsko klesají v žebříčku Press Freedom Index od Reportérů bez hranic. Česká republika klesla za posledních 5 let z 13. na 40. místo. To znamená, že musíme se dívat i třeba na transparentnost vlastnictví médií. Je potřeba určitě lepší ochrana novinářů, což konkrétně, já jsem se zrovna připojil v té části diskuze, kdy někdo z mých předřečníků zmiňoval vraždu Jána Kuciaka. To je rozhodně něco, co prostě v demokratické společnosti je absolutně nepřijatelné a určitě je potřeba se na to zaměřit. Víme, že to není problém jenom Slovenska, například je to problém třeba i Malty a je problém například v těch takzvaných hromadných strategických žalobách, obzvlášť třeba na Maltě, takže to jsem rád, že komise se na to taky chce zaměřit. Když se na to podívám v trošičku širším kontextu, tak Evropská komise plánuje legislativu na regulaci umělé inteligence a byť to vypadá, že to je vzdálené, tak já si dovolím podotknout, že já jsem zastánce toho, aby rozpoznávání obličeje a detekce chování umělou inteligencí ve veřejném prostoru byla zakázána. A když to vrátím zpátky ke vztahu k novinářům, představte si, jak budou fungovat investigativní novináři ve chvíli, kdy vlastně bude možnost je sledovat na každém kroku, bude možnost zneužít těchto technologií. Skutečně ta jejich práce by potom byla velmi těžká a extrémně nebezpečná. A já už asi zastavím, ať taky dostane prostor někdo jiný. Velká vďaka. Já bych som teraz prešiel ku Danovi Brownovi, čo už spomínala pani podpredsednička, že je jedným z tvorcov vlastne EDAPu. A ja sa opýtam, veľa sme už samozrejme počuli, EDA bol predstavený, ale predsa mňa by zaujímalo, čo z toho, čo sa dostalo do EDAPu, považuje on za úplne najdôležitejšie. A samozrejme, mi sa to odohráva za chrbtom nejaká vojna, pardon, ak počujete nejaké zvuky. A samozrejme, čo sú tie praktické kroky, ktoré, ako by si predstavil úplne ideálne, praktické naplňanie tohto strategického dokumentu. Nech sa páči. Děkuji za velice za pozvání za prvé a za velice teda širokou otázku. Já musím říct, že každý výstup z komise je dílo teda celé komise, ale jsem rád, že to měla na starosti paní Jourová, moje šéfka, že jsem měl příležitost vést teda ty práce na EDAPu. Jako obecně bych řekl, že co si myslím, že je klíčový, je, že to je první politický dokument, který řeší rizika pro demokracii,
komplexně na evropské úrovni. Nejenom volby, ale celý cyklus, všechna rizika, které plynou nejen, ale zejména z digitálních teda změn. A druhá věc je, že to řešíme evropským způsobem, pokud můžu zůstat ještě na chvíli v té obecné úrovni, že oproti řešením z jiné části světa, ten náš přístup je prostě založený na lidských právech, na svobodě slova, ale zároveň ne naivní, ale s odhodláním prostě zvýšit odolnost proti manipulacím, se zapojením celé společnosti, médií, vědců, občanské společnosti, protože to jsou ti klíčoví pěšáci ve zdravém informačním prostoru. A to se promítá i do dezinformací vlastně. My nechceme nijak kontrolovat obsah, my nechceme cenzurovat, jak říkala paní místopředsedkyně, každý si může psát, co chce, když to není nelegální, to je základní právo, ale není základní právo manipulovat a šířit neomezeně lži přes nějaké amplifikační mechanismy. A to řešit chceme, v tom online prostoru není naše role určovat, co je pravda, co lež, chceme větší transparentnost ohledně distribuce obsahu, zvýšení odpovědnosti těch platform, těch kanálů, kterými se informace šíří. A ta transparentnost není sama o sobě cílem. Tím ultimátním cílem je vlastně umožnit lidem pochopit, jaký obsah vidí a proč, a umožnit demokratickým institucím plnit svoji roli. A to si myslím, že je významné i vzhledem k tomu, co říkal pan místopředseda Kolaja, aby jsme mohli řešit ne problémy včerejška, ale zítřka, tak ta transparentnost a otevření toho informačního prostoru je klíčové. A nemůžeme se zaměřit prostě na obsah, ale musíme řešit to, jakým způsobem se ten obsah šíří nebo amplifikuje. No. Několik z těch věcí, co bylo zmíněno, tak nemůžu o tom mluvit do detailu, ale bude teda v DSA, v Digital Services Act zítra. Plus musím říct, že jednu z věcí, kterou jsme v EDAPu explicitně řekli, že chceme posílit v rámci revize toho kodexu pro dezinformace, tak jsou nějaké standardy pro zajišťování informační plurality ze strany platform. Takže ve spojitosti s jedním článkem zítřejším Digital Services Act, myslím, že to trošku odpoví i na tu otázku řečnickou pana místopředsedy. A můžete mi připomenout tu druhou otázku, co se ptal, pardon. Také tie praktické kroky, které by ideálně z tohto mohli zísť. Jo, no tak praktický krok je, že se to postupně začne plnit. Je zcela správně řečeno, že to je vlastně definování, EDAP je společný cíl a definování společného přístupu a ten se teď musí naplnit jednotlivými nástroji a nejen legislativou, takže je to vlastně pracovní program, který se postupně začne plnit. Ty nejvýznamnější z těch věcí, co jsme tam oznámili, tak mají celkem jasnou časovou osu. Ty vodítka pro revizi kodexu pro dezinformace, to uděláme v prvním pololetí příštího roku. Legislativa k politické reklamě, tak to je třetí kvartál. U dalších se ještě bude tvořit ten přesný plán. Co bych zdůraznil, je, že ta implementace, to, co říkala i moje šéfka, prostě není jenom na komisi, to bude na všech. Pokud bych mohl doplnit ze strany členských států, co si myslím, že bude klíčové, tak v obecné rovině vnímat to, že se fakt láme budoucnost teďkon a to, co vlastně píšeme i v tom dokumentu, že demokracie není automatická a že to není jenom o volbách. Řekl bych, že bude hrozně důležité jako připravit se a mít struktury na aktivity k dezinformacím, kolem médií. Ostatně i DSA bude vyžadovat vysokou míru kompetencí ze strany domácích regulátorů. V mnoha oblastech Evropská unie nemá vysokou a přímou kompetenci, takže ta úspěch bude za.
pracovat na podpoře třeba médií, a nebo i projít prostě legislativu. My tam jeden příklad, co bych dal, v té kapitole o volbách my oznamujeme, že chceme vytvořit vlastně operational mechanism, nějaký mechanismus, který bude v oblasti volební integrity dávat dohromady experty, kteří potom můžou být vysazeni v jednotlivých členských státech, pokud budou vyžádáni na nějaké problémy a vměšování třeba vnější, a samozřejmě to bude vyžadovat i docela velkou míru koordinace a expertízy na národní úrovni. No a poslední věc praktická, kdybych mohl říct, jak prakticky by se dalo pomoct naplnění, tak i přispět prostě k rychlé dohodě o DSA, aby tady kolega Zubíček prostě měl odpovědnost a kontrolu nad sebou, která odpovídá tomu, že online platformy už nejsou jenom vyhledávače a kolekce online obchodu, ale veřejný prostor s velkými dopady, pozitivními i negativními pro celou společnost, a to je v zájmu celé společnosti. Takže tak na úvod ode mě, děkuju. Už začíná krížová debata, a to je velmi dobré, ale ještě preskočím na chvíľočku Milana a dám priestor Kataríne Klingovej, aby povedala ako zástupca výskumníkov v tomto celom a dáme tomu neziskového priestoru, verejného priestoru a aktivizmu v boji proti dezinformáciám a celkovo nedostatku transparentnosti na platformách. Vieme, že Globsec vydal nový report vlastne o dezinformáciách v našom regióne. Nie je to veľmi pozitívne čítanie, ale je to veľmi potrebná iniciatíva. Čiže, Katka, ako vy vnímate vlastne EDAP a ako vnímate, aký toto môže dať impuls vašim aktivitám a aktivitám teda ľudí samozrejme, ktorí s vami spolupracujú a ktorí pracujú v podobnom priestore pri ďalšej existencii. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ďakujem vlastne za pozvanie a možnosť byť na tomto, na tejto debate. My EDAP vnímame veľmi pozitívne, ale možno, že by som to začala úplne od začiatku a reagovala na niektoré veci, ktoré boli spomenuté aj v prvom paneli, ktoré spomínala pani podpredsednička. Pani podpredsednička spomínala, že toto je vlastne plán na záchranu demokracie v rámci Európskej únie. A z našich dát práve naozaj vyplýva, že vyše 70% stredoeurópanov nedôveruje politickým stranám. Vyše 50% ľudí žijúci v tomto našom regióne nedôveruje svojim vládam. Pán Kuklis teraz spomína vlastne náš nový prieskum. My sme zistili z nášho nového prieskumu, že na Slovensku napríklad 39% Slovákov si myslí, že COVID neexistuje. Máme každý deň nové prípady, ľudia tu zomierajú a na Slovensku si myslí, že 39% Slovákov si myslí, že COVID neexistuje. V Českej republike je to 36% Čechov, ktorí si myslia, že COVID neexistuje. Európska únia plánuje, ako pripravuje sa redistribúcia, vakcinácie. Sú tu komunikačné kanály, že potrebujeme zaočkovať minimálne 60-70% obyvateľstva, aby jednoducho sme sa pohli ďalej z tejto pandémie. A z nášho prieskumu verejnej mienky vidíme, že vlastne len 36% Slovákov alebo 36% Čechov by sa dalo zaočkovať. Takže toto sú problémy, ktoré musíme čeliť tak na európskej, ako aj na lokálnej úrovni. A vidíme, že vlastne dezinformácie nepodceňujú len naše demokratické procesy, ale naozaj podceňujú našu dôveru voči a liekom, čo je problém počas pandémie. Takže my ako výskumníci vítame EDAP veľmi pozitívne. My sme sa ešte v pripomienkovom konaní zapájali a pripomienkovali sme tak EDAP, tak ako aj DSA. V Globseku sme vytvorili Aliancu pre zdravý informačný priestor a spolu s ďalšími aktérmi zo 6 krajín sme vlastne pripomienkovali a poukazovali práve na nedostatky samoregulačného kódexu zásad boja proti dezinformáciám. Poukazovali sme na niečo, čo pani podpredsednička Jourová sama
potvrdila a poukázala na to, že vlastne existovala nevyváženosť implementácie tohto kódexu v jednotlivých krajinách. Takže my od neho očakávame naozaj, že platformy pristúpia k boju proti dezinformáciám, nechcem povedať, že serióznejšie, ale že tam bude väčšia vymožiteľnosť týchto tu aktivít a že bude väčšia implementácia, rovnaká implementácia v rámci všetkých európskych krajín, pretože zachraňovanie demokracie na Slovensku alebo boj proti demokracie na Slovensku alebo v Čechách je rovnako dôležitý ako boj proti dezinformáciám v Amerike, a vo Francúzsku alebo v Nemecku, lebo je to naša demokracia a pokiaľ si ju dáme, tak jednoducho naozaj prídeme o tie naše princípy a hodnoty, ktoré naši predkovia bojovali dlhé roky, za ktoré naši predkovia bojovali dlhé roky. Asi tu by som skončila, určite bude ďalší priestor na vyjadrenie sa. Je to obrovský potenciál a uvidíme, ako povedali predchádzajúci vlastne speakeri, že je to plán, ktorý sa bude implementovať a prináša veľké množstvo nástrojov a legislatívy a potrebujeme spolupracovať tak na európskej, ako aj na lokálnej úrovni a Slovensko, ktoré bolo spomínané na začiatku, pripravuje veľké množstvo noviel zákona, tak môže, má obrovskú príležitosť zakomponovať EDAP alebo DSA do týchto nových zákonov. Takže slovenská legislatíva môže reflektovať zmýšľanie a mechanizmy na európskej úrovni. Ďakujem pekne. No, Milan, platformy samozrejme sú úplne v jadre tejto debaty a ty si ako jediný zástupca vlastne platform dnes tu, takže ani ti nebudem dávať otázku, kľudne zareaguj na čo len chceš. Ja len pripomeniem, že ty si človek, ktorý vlastne reprezentoval Google vo všetkých debatách ohľadom Code of Practice, bol si pri jeho tvorbe, bol si aj pri jeho hodnotení rôznymi spôsobmi, čiže len naznač nám potom samozrejme, ako ty vidíš jeho budúcnosť a čo je pre vás priateľná regulácia napríklad, ako sme spomínali s pani podpredsedničkou, alebo ak máte inú predstavu, daj nám vedieť. Díky, Luboš. V prvé řadě moc krát děkuji za pozvání a také děkuji paní viceprezidence Danielovi a všem v komisi za důležitou práci na Evropském akčním plánu pro demokracii. Se jako paní viceprezidentka budu používat tu zkratku EDAP. My tento plán vítáme a děkujeme všem, kdo se na tom podíleli a také kolegům z ERGI za spolupráci a konstruktivní přístup v rámci implementace kódu. Já si dovolím několik krátkých komentářů k tomu především, co tady zaznělo a obecně k EDAPu, který podle našeho názoru je velmi důležitým bojem, velmi důležitým krokem v boji proti dezinformacím. A už tady znova bylo řečeno, podle mě je fakt strašně důležitý, že EDAP se nezaměřuje jenom na odstraňování sporného obsahu, který je často legální. A opravdu, pokud bychom se zaměřovali jenom na odstraňování dezinformací, to by mohlo znamenat porušování základních práv na svobodu projevu a podobně. A EDAP se podle mě velmi správně soustředí spíše na aktivity těch, kteří dezinformace šíří, jak už zmiňoval pan místopředseda Kolaja, na demonetizaci tady těchto hráčů, zároveň na posilování kapacit těch, kteří proti dezinformacím bojují, a také na podporu kvalitní žurnalistiky, transparentnost, rozvoj mediální gramotnosti, která tady ještě nezazněla, která taky má výrazné místo v rámci EDAPu. A v tomhle ohledu vlastně EDAP má, bych řekl, podobnou filozofii, jak má naše společnost k přístupu k dezinformacím a celkově přístupu k moderování obsahu, který označujeme jako 4R, Raise, Reduce, Reward, Remove. A už se podíváme třeba teďka v poslední době na pandemii, COVID a dezinformace, které s tím související, tak ta pandemie opravdu ukazuje, jak je důležité bojovat s dezinformací za využití všech těchto 4R. A když to krátce jenom shrnu na základě pár příkladů, co se týče RACE, tedy podpory šíření autoritativních informací, autoritativních zdrojů. My jako platforma jsme spolupracovali s Evropskou komisí, s WHO, s Ministerstvím zdravotnictví ve všech členských státech. Pomáhali jsme lokalizovat autoritativní informace tak, aby opravdu lidé ty informace získávali včas
a v lokálních jazycích, což vnímáme, že jedna z komentářů ohledně Code of Practice, k tomu se ještě dostanu. Reduce, omezování škodlivých informací průběžně jako platforma se soustředíme na to, aby naše systémy nedoporučovaly ten hraniční obsah, který znova není nelegální, přímo neporušuje zásady komunity, ale je nějakým způsobem hraniční, může být škodlivý a my se snažíme postupně zlepšovat naše doporučující systémy tak, aby opravdu tento obsah nebyl doporučován. Co se týče reward, podpory širšího ekosystému, opět oblast, která má v EDAPu významný prostor, poskytování grantů fact-checkingovým organizacím, tady na to byly některé komentáře a možná se potom v rámci diskuze ještě můžeme k fact-checkingovým organizacím, které hrají klíčovou roli v informování o tom a v šíření jaksi informací hraje zásadní roli, ale i další neziskovky, které zlepšují online vzdělávání, mediální gramotnost. Na Slovensku jsme nedávno podpořili Teach for Slovakia, která se soustředí na vzdělávání online, podporování vydavatelů a novinářů, k tomu se dostaneme taky za okamžik. Samozřejmě ta část remove, tedy odstraňování obsahu, hraje taky významnou roli. Ať už je to odstraňování videí na YouTube v našem případě, nebo reklamy, které mohou šířit škodlivé informace. Jenom konkrétní číslo, odstranili jsme přes 80 milionů reklam pouze od evropských zadavatelů reklamy. Na YouTube jsme odstranili více než 700 tisíc videí. Neustále aktualizujeme naše policies, naše pravidla zásad ochrany komunity a musíme nějakým způsobem reflektovat nové trendy a nová rizika, která vidíme. Katka Klingová zmiňovala dezinformace spojené s vakcínami. Opět je to téma, které je naprosto zásadní a o kterém se potom můžeme probavit trochu více do detailu. Co se týče transparentnosti, která má velký význam v rámci EDAPu, naprosto souhlasíme s komisí a i s ERGO a s dalšími, kteří říkají, že je potřeba poskytovat víc transparentnosti. Je to proces, který bereme velmi seriózně, velmi vážně a i z toho důvodu vnímáme ty pozitivní věci, které Code of Practice přineslo. Google má dlouhou zkušenost v oblasti transparency reportů, někteří z vás znají čtvrtletní reporty k YouTube. Nedávno jsme začali vydávat čtvrtletní reporty naší Threat Analysis Group, tedy skupiny, která se soustředí na boj proti koordinovým vlivovým operacím, takže zveřejňujeme pravidelně ty informace, které můžeme zveřejňovat, tak zveřejňujeme v rámci blog postů, aby opravdu širší společnost, odborníci i autority měli informace o tom, jak se ty vlivové operace rozvíjí a jak se šíří. Komisi jsme poskytovali měsíční reporty před volbami do Evropského parlamentu minulý rok. Nyní poskytujeme měsíční reporty ke COVID-19. Všechny jsou veřejně dostupné na webu a opravdu bych účastníkům této diskuze doporučil si některé ty reporty projít. Rád potom poskytnu nějaké blížší informace. Myslím si, že tady opravdu komise dělá velmi důležitou práci, aby ty informace, které poskytujeme jako platformy, ke kterým jsme se zavázali v rámci Code of Practice, tak aby opravdu byly zveřejněny online. Aby to nebyly nějaké informace, které poskytujeme jenom komisi, ale aby k ním každý měl přístup. Digital Services Act v tomto ohledu bude hrát naprosto zásadní roli. Už tady byla řeč o co-regulatory backstop a celkově o co-regulaci. Podle nás je důležité, aby ta regulace nebo co-regulace vycházela z výsledků, kterých jsme dosáhli v rámci kodexu. Zároveň je potřeba najít vhodnou linii transparentnosti tak, abychom zabránili těm některým špatným hráčům, bad actors, aby zneužívali naše systémy, abychom samozřejmě chránili obchodní tajemství. Nebyla tady ještě zmínka o European Digital Media Observatory, což je nová platforma, která nedávno vznikla podle našeho názoru, že hrá opravdu významnou roli pro právě koordinaci a prohloubení spolupráce mezi platformami, výzkumníky, regulátory a všemi aktéry, protože opravdu dezinformace jsou oblast, která vyžaduje tento přístup a spolupráci všech různých aktérů. Možná ještě poslední část kterou zmíním, co se týče legislativy pro politickou reklamu, kterou komise zmínila v rámci EDAPu. Je podle nás důležité jasně nastavit definice, zároveň brát v potaz systémy, které již platformy vyvinuly, opět i v rámci kodexu. A je také důležité, aby ta legislativa reflektovala rozdíly mezi platformami
A také brala potaz to, že zodpovědnost neleží jenom na platformách, které samozřejmě my jsme odstartovali loni Transparency Reporty, které byly aktualizovány týdně, nyní jsou aktualizovány denně. Ověřujeme všechny zadavatele politické reklamy, nedávno jsme začali ověřovat zadavatele veškeré reklamy, protože chápeme, že občas nejde jenom o čistě definovanou politickou reklamu, ale ta politická témata jsou častokrát širší. Je potřeba brát potazy to, že i zadavatelé reklamy, tedy například politické strany, musí být transparentní a poskytovat ty informace, které my skrze naše systémy můžeme potom zveřejňovat v rámci Transparency Reportu, ale je třeba opravdu dbát i na to, že ta společnost musí být sdílená mezi všemi aktéry, kteří v tom systému hrají nějakou roli. A úplně naposledy zmíním něco, co EDAP také zdůrazňuje, a to je podpora a význam nezávislých médií. Někteří z vás znají Google News Showcase, který jsme nedávno oznámili a který jsme launchovali v Německu a Velké Británii. Vyjednáváme s vydavateli a doufáme, že budeme moci tento produkt launchovat a rozjet i v dalších evropských zemích. Podporovali jsme malé a drobné vydavatele v rámci Journalism Emergency Relief Fundu, včetně slovenských malých a středních vydavatelů. Opravdu tady ta spolupráce a role malých vydavatelů a novinářů je naprosto klíčová. Asi tady si dovolím zastavit a ještě jednou díky a těším se na diskuzi. Ďakujeme pekne. Môžete písať otázky samozrejme, kto sa chce zapojiť do diskusie, nech dá vedieť a môžeme samozrejme pustiť aj na kameru. Ja by som začal teda otázkou na transparentnosť. Často sa to tu spomína samozrejme. Je to pravdepodobne jedna z najdôležitejších otázok kvôli tomu, že tak výskumníci, ale aj iní aktéri, regulátori a tak ďalej majú problém samozrejme zistiť, čo sa presne deje na platformách. Čiže moja otázka by bola taká, že do akej miery by to mala byť povinnosť pre platformy. Vieme, aj Milan zmienil teraz vlastne tie transparency reports, ktoré platformy dávajú von. Opäť je to ale na dobrovoľnej báze, jednoducho asi ťažko môžeme povedať, že máme istotu, že je tam všetko, čo sa naozaj deje a čo je potrebné. Čiže ja by som išiel v tom istom poradí, ako sme išli teraz. Marcel Kolaja, do akej miery by táto transparentnosť mala byť povinnosťou platformiem a ako by sa teoreticky mohla presadzovať? Z pohľadu toho samozrejme stále ide o ich biznis, stále ide o slobodu podnikania, ale zase vyzerá byť, že bez tohto sa nepohneme v čistení toho verejného priestoru digitálneho. Nech sa páči. Tak toho typu transparentnosti si můžeme představit víc. Ale je potřeba si uvědomit, co je teda vlastně tím cílem. Tím cílem je rozumět tomu, jakým způsobem dané platformy prioritizují obsah, protože jestliže dneska se podíváte na svůj feed na sociální síti, třeba na Facebooku, tak tam určitě nevidíte příspěvky, tak jak prostě přišly od lidí, které sledujete, ale prostě je tam jakási v tom logika a lidé nerozumějí tomu, jaká logika v tom je, a nerozumějí tomu vlastně ani kompetentní autority, které by měli dohlížet na to, že nedochází k nějakému porušování zákona například. Takže vlastně určitě je potřeba více si posvítit na tohleto. To znamená, že bychom chtěli nějakou možnost, jak vysvětlit to, jakým způsobem platformy prioritizují obsah. To je jedna věc. Druhá věc je, že by měla být možnost, a to odbíhám trošičku o transparentnosti, ale už se to s tím souvisí, měla by být možnost, aby se lidé mohli odhlásit tady z tohohle toho prioritizačního mechanismu, nebo dokonce by mohla být i možnost, že by mohli nějakým způsobem si nadefinovat vlastně svůj vlastní, jak by si mohli prioritizovat příspěvky, které by chtěli vidět. To je jeden způsob transparentnosti. Druhá věc, čemu je potřeba rozumět víc, je, jakým způsobem platformy moderují obsah, co se týče třeba odstraňování nelegálního obsahu. A tam by měl existovat mechanismus, který se nazývá Notice and Action. Do češtiny se to překládá jako zjištění a opatření, nevím, do jaké míry je to teda přesné, ale víceméně jde o
právní rámec, který umožní nahlásit nelegální obsah. A potom v rámci tohoto mechanismu dojde k vyhodnocení toho obsahu, k případnému odstranění, ale musí samozřejmě ten mechanismus obsahovat i pojistky proti tomu, aby ten, kdo ten obsah vystavil, aby se mohl bránit, pokud půjde o nějaké nahlášení vyloženě ze špatné vůle. A tady samozřejmě také potřebujeme víc transparentnosti. Tady potřebujeme vědět, jak často se nahlašuje obsah, jak často to vede k tomu, že se obsah odstraní, jak často to vede k tomu, že to někdo rozporuje, jak často se přijde na to, že teda vlastně ten obsah byl špatně nahlášen v rámci této procedury rozporování. A já bych tam třeba chtěl i vidět potom report, který by ukazoval, jak často se nám stává, že orgány činné v trestním řízení začnou vyšetřovat to, že někdo nějaký nelegální obsah vystavil, protože to se třeba můžeme bavit o vyhrožování smrtí nebo jakékoliv projevy nenávistného projevu, které jsou prostě nelegální a je úplně jedno, jestli je děláte na náměstí, anebo jestli je děláte na sociální síti. Prostě je to nelegální činnost a je potřeba nejenom se bavit o tom, jak ten obsah odstraňovat a jak být transparentní vůči tomu, jak se to děje, ale současně je potřeba taky se bavit o tom, že by asi tedy orgány činné v trestním řízení měly konat a měly skutečně jít po těch pachatelích, kteří tyto projevy šíří. Ďakujem pekne. Daniel, bolo tu už zmienené EDMO, čiže možno ešte bolo by fajn povedať vlastne, čo EDMO je a z pohľadu Európskej komisie, ako toto môže pomôcť výskumníkom aj fact-checkerom, ak sa dá doplniť, ale samozrejme, tvoj take v rámci transparentnosti. Do aké hĺbky sa dá ísť, do aké hĺbky môžeme vyžadovať, alebo mali by sme vyžadovať transparentnosť od platformy. Nech sa páči. Jo, pan místopředseda to řekl tak hezky, že já moc nemám co dodat k tomu, jak pojímat transparentnost. Možná jenom, jak já vnímám tu kategorizaci úplně prakticky. První typ transparentnosti pro mě je monitoring, jak vlastně platformy aplikují svoje pravidla. To je jeden z nedostatků toho současného Code of Practice, kdy žádný systematický monitoring neexistoval. Druhý typ transparentnosti je z pohledu uživatelů, vlastně user empowerment, to, co zmiňoval pan místopředseda, dát jim jako lepší informace o tom, proč vidí, co vidí, a navíc jim dát i víc kontroly nad těma cestama distribuce. Třetí typ transparentnosti vnímám, a máme to i v EDAPu, je transparentnost pro vlastně vědeckou sféru převážně. To znamená otevřít ty platformy tak, aby se mohlo vlastně zkoumat, co se děje z hlediska toho fenoménu dezinformací na platformách, jaký to má dopad, jako kdo to šíří, jakým způsobem se to šíří a tak dále. No a čtvrtý typ transparentnosti je pro mě ta regulatorní vlastně, která částečně a do velké míry obecnými jako články pokryje všechny ty, o kterých jsem mluvil, ale zároveň vytvoří povinnosti pro platformy dávat informace regulátorům, případně komisi. Takže jenom jinak bych to klasifikoval, ať neopakuju to, co pan místopředseda řekl tak hezky. A tím bych navázal na otázku k EDMO, European Digital Media Observatory. Já vnímám jako strašně důležitou věc to, že jsme dali explicitně do EDAPu, že GDPR nebrání sdílení dat pro vědecké účely a vlastně tam říkáme, že v rámci toho revidovaného Code of Practice se dá nějaký rámec na předávání dat mezi platformami a,
a výzkumníky, případně i fact-checkery a tak dále. A vzhledem k tomu, že komise asi není úplně jako ideálně, já neumím česky vůbec. No prostě komise není ten ideální garant toho, aby probíhala jako datová výměna mezi věci, platformami a fact-checkery, tak si myslíme, že to European Digital Media Observatory je vlastně takový deštník, který by mohl združovat tu akademickou a vědeckou sféru a který by mohl vytvořit rámec i pro platformy a dát jim větší jistotu, že není žádné porušení, já nevím, pravidel GDPR a tak dále, a taky jistotu, že ti, kteří budou mít přístup k těm datům, že mají nějakou úroveň, to bude trošku jako self-regulation. A takže pro mě, jako jestli je několik nových věcí v EDAPu, tak bych řekl, že jedna z nich je tato a ve spolupráci s tím nezávislým European Digital Media Observatory můžeme vytvořit prostředí, kde jako tak významná věc, jako je, jak dezinformace se šíří po online platformách, bude zkoumáno cestou, která je bezpečná a není nutně přímo navázaná na legislativu. I přesto, že v DSA vlastně bude základ ten risk approach, jako přístup, který je založený na vyhodnocování rizik a povinnosti platform, aby prezentovali pravidelně, jakými způsoby ta rizika řeší. Ale tohle je podle mě o úroveň dál, jde za rámec legislativy a European Digital Media Observatory pro mě je nástroj, jak zajistit, aby celá společnost, aby platformy, akademická sféra, evropské instituce mohly opravdu zkoumat, co se jako v tom našem informačním prostoru děje, a pomoct vytvářet standardy, jak legislativní, tak nelegislativní, aby jsme s tomu mohli všichni líp bránit. Jo, tak možná ještě jedna věta, jenom prakticky. Vlastně vznikl teďkon koordinátor celé té sítě, celé té observatoře, a následující fáze je, a to se tvoří teď, že vznikne po Evropě 8 nebo 9 uzlů, hubů, center excelence vlastně, které budou združovat ty vědomosti a expertízu a zároveň budou takovou propojkou na jednotlivá území, protože každá část Evropy a i z jazykového hlediska jsou specifika, která musí být prostě ošetřena trošku detailněji. Děkuju. Super, vďaka. Já len připomínám, že Edmo momentálně spustilo aj výzvu na komenty vlastne k takému plánu, tiež to, myslím, že Core of Practice by sa to tiež malo volať, týkajúce sa spolupráce researcherov, výskumníkov s jednotlivými platformami, čiže všetkých, ktorých by to mohlo zaujímať, choďte sa pozrieť na ich stránku, po prípade komentovať. Katarína, vy ste sama výskumníčka a mňa ešte by som dal takú máme vlastne skúsenosť už so spoluprácou výskumníkov s platformami, pretože Facebook mal vlastne tú iniciatívu Social Science One, kde všetci vlastne do toho vkladali veľké nádeje a vieme, že momentálne to v Európe, ak mám správne informácie, celkom stroskotáva, hlavne teda kvôli argumentu ohľadom GDPR a prístupom k dátam. Čiže z vášho pohľadu, aký mal byť ten prístup k dátam, tá transparentnosť a čo momentálne využívate a čo by sa malo v tomto zmysle vylepšiť? Nech sa páči. Ďakujem vám pekne za slovo. My sme za transparentnosť dát. Transparentnosť dát jednak voči užívateľovi, ale aj z pohľadu toho, aké dáta budú poskytované výskumníkom, je veľmi, veľmi dôležitá. Vlastne všetci moji drahí kolegovia, ktorí hovorili predo mnou, akože nemám nič kvázi, nič nové dodať, ale chcela by som dodať len to, že potrebujeme ochraňovať NGO-ky, ktoré bývajú často napadané rôznymi aktérmi a práve ten Notice and Action rámec umožní väčšiu ochranu rôznym ľuďom v prípade koordinovaného napadnutia rôznymi trollami alebo botmi.
potrebujeme viacej dát a potrebujeme väčšiu transparentnosť, aby sme naozaj vedeli a podrobne vedeli, čo jednotlivé platformy robia v jednotlivých krajinách. Tie agregované dáta, ktoré používajú alebo dávajú vonku sociálne platformy, tak sú veľmi všeobecného charakteru a my reálne nevieme, koľko botov, trolov dal dole Facebook za určité obdobie na Slovensku, v Českej republike. Je tu nejak Milan za Google. My keď sa bavíme o dezinformáciách na Slovensku, najviac dezinformácií na Slovensku sa šíri primárne na Facebooku. Máme tu vyše 1800 rôznych facebookových účtov a facebookových skupín, ktoré produkujú dezinformácie na každodennom, každý deň. Je tu obrovské prepojenie českých a slovenských účtov, ktoré sa navzájom šíria a amplifikujú. My nepotrebujeme napríklad slovenskú verziu Sputnika, pretože je tu česká verzia, ktorá je veľkým spôsobom amplifikovaná a dáta z nej sú preberané na Slovensku. A takéto dáta o zdieľaniach, takéto dáta o prepojeniach, takéto dáta o tom, prečo napríklad boli posty extremistických politických strán stiahnuté. A takáto transparentnosť je veľmi dôležitá, pretože práve títo dezinformační aktéri využívajú túto kvázi netransparentnosť v tom, aby zo seba robili rôznych martýrov. Takže čím viacej transparentnosti a otvorenosti bude, čo sa týka toho, akým spôsobom fungujú platformy, prečo je nejaký obsah viditeľný niekomu alebo nie, prečo je niečo stiahnuté dole, je veľmi dôležité, lebo my potrebujeme nastaviť aj tie policies, či už na úrovni tak, aby reflektovali daný stav, aby vedeli predvídať a vedeli reflektovať jednoducho veci, ktoré sa momentálne dejú. A momentálne to nevidíme a nemáme tieto dáta. Preto ten prístup a otvorenosť dátam je veľmi dôležitý. Samozrejme, tá ochrana osobných údajov bude zachovaná a ako ste sami povedali, je to debata, ktorá sa rozbieha a bude rozbieha sa pripomienkovací proces v tejto tu oblasti. Ale mne sa veľmi páčilo, čo realizovali novinári z denníka N pred niekoľkými týždňami. Pozreli sa vlastne na tú transparentnosť algoritmov sociálnych platform, teda primárne Facebooku, takým štýlom, že skontrolovali Facebook svojich rodičov. A ja som sa snažila spraviť niečo podobné. Ja som sa pozrela na Facebook mojej maminy a zistila som, že aké videá sa aj tam zobrazujú. A od extremistických strán cez naozaj videá RT a Sputnika práve preto potrebujeme otvoriť tie algoritmy a potrebujeme tú transparentnosť, aby si ľudia mohli povedať, že naozaj, že čo chcú vidieť, aby vedeli, že prečo určitá politická reklama je zameraná na nich a prípadne mali tú možnosť zmeniť to nastavenie, čo vidia a čo nevidia. Toľko by som dodala k tejto téme. Ďakujem pekne. Milan. Kde sú limity transparentnosti v súčasnosti pre platformy samotné a či existuje niečo, čo môžu vlastne štátne orgány, dáme tomu, alebo verejné inštitúcie spraviť pre to, aby sa tá transparentnosť zvýšila a zároveň vy ste zacítili komfortne v tom, že aké dáta vlastne zdieľate? Díky, Luboš. A ja možná zároveň i zareaguju na niektoré komentáře mých předřečníků a v prvé řadě naprosto souhlasím s panem místopředsedou Kolajou i s Danielem Brownem, co se týče jaksi rozdělení té transparentnosti vůči komu. Co se týče uživatelů, tam je opravdu naprosto klíčová snaha, něco, na co se hodně soustředíme, je vysvětlování. Vysvětlování, jak funguje vyhledávač, jak funguje YouTube, jakým způsobem uživatelé mohou mít kontrolu nad těmito nástroji. A to je druhá část, je potom dávat kontrolu a průběžně vzdělávat a vysvětlovat. My jsme někdy před rokem spustili stránku How Search Works, jak funguje vyhledávač. Nedávno jsme spustili stránku, jak funguje YouTube.
a zde přesně poskytujeme uživatelům informace o tom, jak tyto nástroje fungují a jakým způsobem si ty věci mohou personalizovat. Co se týče doporučení například, tak tam kromě nějakých našich algoritmických snah právě snižovat dopad těch nějakých hraničních problematických obsahů, tak dáváme plně kontrolu uživatelům na doporučení. Můžou si vybírat, které kanály budou vidět, jaká témata budou vidět. A to je něco, co vnímáme jako naprosto klíčové, opravdu dát kontrolu uživatelům a zároveň jim vysvětlovat. Zároveň vysvětlovat, jak ta kontrola funguje. A to nejde jenom o jednotlivé uživatele, ale například i o zadavatele reklamy. My vlastně poskytujeme zadavatelům reklamy naprosto kontrolu nad tím, například na jaké weby se jejich reklama bude promítat. Naše vlastně partnerská platforma pro reklamu AdSense, která bývá zobrazována na webech uživatelů. Jakýkoliv zadavatel reklamy může vlastně si vybrat nějaká klíčová slova, ale i na jakých webech nechce, aby se ta reklama promítala. A je to o tom, abychom neustále zlepšovali tyto nástroje, abychom je zjednodušovali, abychom je zefektivňovali, ale společně s celým ekosystémem, abychom zároveň zapojovali zadavatele reklamy a vysvětlovali, jak tyto nástroje fungují. Co se týče YouTube Transparency Reportu, který jsem zmiňoval, který vydáváme čtvrtletně, pokud byste si srovnali ten Transparency Report někdy před 2 lety, kdy jsme s ním začínali, a co poskytujeme nyní, tak uvidíte obrovský rozvoj a vlastně rozšíření typu informací, které poskytujeme. Pan místopředseda například zmiňoval vlastně možnost odvolání se, což je něco, co jsme nedávno do těch čtvrtletních reportů zapojili. A uživatelé vlastně vidíte nějaká agregovaná data o tom, kolik odvolání proti například stažení videí proběhlo v rámci posledního čtvrtletí a kolik těchto odvolání jsme potom, jakým způsobem jsme je řešili. Opět, snažíme se tu granularitu nějakým způsobem rozšiřovat, ale ono i inženýrsky je to dost náročná operace a my potřebujeme zároveň mít tuto diskuzi, abychom věděli přesně, co je potřeba zveřejňovat. Tady si myslím, že opravdu naprosto zásadní role, jak už tady bylo zmíněno, observatoře pro digitální média, která nám může pomoct prioritizovat, jaký typ dat bychom měli s výzkumníky sdílet. Co by ty platformy měly poskytovat. A zde opět Codex byl, jako se na to dívám z pohledu člověka, který na tom opravdu několik let pracoval, vidím, že to je proces, to není prostě dokument, který by nějakým způsobem jsme podepsali a tím to skončilo. Proto chceme diskutovat dál, jak ten kodex rozvíjet, ale proč to říkám, je to, že vlastně v průběhu implementace toho kodexu jsme zjišťovali od audiovizuálních regulátorů, kteří jsou v rámci ERGI, v rámci těch desítek snad setkání, které jsme spolu měli, od komise, od DG Connect a služeb Evropské komise, ale i od výzkumníků jsme zjišťovali, jaké typy informací, jaké typy dat bychom měli poskytovat. A opět, když se podíváte na měsíční reporty, které jsme poskytovali, tak jako platforma, jako Google, jsme začali třeba poskytovat informace na měsíční bázi o tom, kolik reklamy jsme stáhli v jednotlivých členských státech, protože slyšíme, že opravdu důraz je na to, abychom se soustředili víc na tu granularitu na úrovni členských států. To například můžeme dělat, co se týče toho, že si kontrolujeme, odkud jsou zadavatelé reklamy, nebo na koho ta reklama byla cílena. To děláme v rámci Transparency Reportu politických reklam. Pak jsou ale třeba oblasti, například už zmíněné botové, nebo zmíněné boty, botové, omlouvám se za skloňování v češtině, občas v těchto diskuzích moc nejde, ale kde je například komplikované, jak si najít tu linku mezi tím, uživateli, odkud bot přichází a jakým způsobem stahujeme. Proto třeba například v této oblasti poskytujeme ty informace na globální úrovni, protože je velmi těžké rozlišit, jestli se bavíme o cílení, jestli se bavíme o tom, na které uživatel je cílené, nebo podle IP adresy, odkud ten bot vznikl. Takže to jsou oblasti, které se snažíme prohlumovat a opět Edmo tady může hrát naprosto klíčovou roli. A poslední věc ještě bych zmínil, co se týče GDPR. Opět vnímáme, že EDAP i observatoř nám mohou pomoci zjišťovat, jaká data výzkumníci potřebují, abychom je mohli prioritizovat, abychom ty data sety mohli nějakým způsobem prioritizovat. Ale zároveň z našeho pohledu stále vnímáme problémy související s ochranou osobních údajů i s GDPR. A ocenili bychom, aby například European Data Protection Board, EDPB,
nebo další organizace nám pomáhaly odstraňovat některé tyto problémy a výzvy, které vidíme. Už tady bylo zmíněno Social Sciences One, některé ty informace byly medializovány, ale opravdu tady si myslím, že byla velmi dobrá vůle na obou stranách, ale právě z pohledu osobních údajů se ukázalo, jak to sdílení informací je problematické, protože my se tady bavíme o dvou různých věcech. Jednak jak poskytovat údaje, abychom neporušovali osobní údaje, to znamená, jakým způsobem, co mám za ten anglismus, depersonalizovat informace do té míry, aby opravdu nebylo možné ty informace nebo ty údaje dohledat zpátky k uživateli, ale zároveň, aby ty informace byly ještě nějakým způsobem přínosné, protože když tu depersonalizaci provedeme do úplného extrému, tak potom se dostáváme do situace, kdy už třeba ta data nejsou tolik užitečná pro výzkumníky. Takže to je další oblast, kdy observatoř může opravdu výrazně pomoci právě v rámci prioritizace, v rámci nějakých vodítek, v rámci kodexů, způsobu, jakým ta spolupráce může lépe probíhat, jakým se může rozvíjet. Protože opravdu bych opět zmínil to, že Code of Practice a veškerá tato diskuze je proces. A my vnímáme, že ten proces nás posunul někam. A nyní v rámci EDAPu se můžeme bavit o tom, jakým způsobem ten proces ještě více formalizovat a zlepšit tak, abychom dosahovali výsledků, které budou prospěšné pro výzkumníky, pro regulátory, pro Evropský parlament, radu, pro všechny v rámci této diskuze a zároveň i pro platformy. Ďakujem pekne. Teraz by som dal priestor našim poslucháčom alebo divákom alebo všeobecne publiku. Máme asi pol hodinu, takže myslím, že času je ešte dosť. A začal by som teda tými, ktorí dali nejaké komenty do nášho chatu, lebo v všetkých prípadoch mám pocit, že bude asi lepšie, keď dostanú možnosť ich povedať napriamo. Čiže pán Babic, Imrich Babic z Ministerstva zahraničných vecí sa chcel vrátiť k fact-checkingu, čo si zase myslím, že je naozaj dôležitá téma a mohli by sa ešte povenovať. Čiže ak ste stále s nami a chcete predniesť svoj komentár priamo, nech sa páči. Pán Babic? Dobre, tak sa... Dobrý, pekne pozdravujem všetkých. Nech sa páči. Ďakujem pekne za túto možnosť. Čiže ja by som sa chcel vrátiť k téme fact-checkingu s tým, že pred nejakým časom, asi pred rokom, som sa dostal u našich litovských priateľov, kolegov, partnerov k téme medzinárodným štandardom podľa International Fact-Checking Network. Zatiaľ, pokiaľ viem, tak je jeden fact-checker uznaný v Českej republike podľa týchto štandardov a v rámci tejto medzinárodnej organizácie a jeden je na Slovensku, ale nepočujem o tom nejako viacej rozprávať o týchto medzinárodných štandardoch. A navyše ani vo vzťahu k tomuto novému európskemu dokumentu. Neviem, ak je teda tá tam nejaká korelácia alebo relácia medzi týmito štandardmi a novým európskym dokumentom, tak by som rád nejaký komentár k tomu. Ďakujeme. Samozrejme, teraz už môžeme ísť adresne, čiže ja by som poprosil Milana, aby zareagoval, aká je spolupráca medzi Google. Vieme, že vlastne tento network špeciálne využíva Facebook a aj tí fact-checkery, vlastne, ktorí existujú v Česku a na Slovensku, sú priamo spojení vlastne s fact-checkingom na Facebooku. Ale existuje nejaké prepojenie s Googlom, keby si nám to povedal. A potom samozrejme, kto chce zareagovať ešte z našich hostí, nech sa páči. Moc krát díky za otázku, ktorá súvisí i s tým predchozím komentářem v rámci diskuze s paní viceprezidentkou. Z našeho pohledu možná bych to uvedl tím, že spolupráce s fact-checkery je naprosto zásadní a vnímáme spolupráci s fact-checkery jako důležitý způsob, jakým poskytovat kontext. Nejakým způsobem opět nějakým způsobem rozhodovat o tom, co je pravda a co není, ale jakým způsobem opravdu jakoby poskytovat kontext uživatelům. My v rámci našich hlavních platform, co se týče vyhledávače, Google News a nedávno jsme spustili fact-checking i v některých zemích v rámci YouTube, poskytujeme vlastně fact-checkingovým organizacím, aby využívali ty labely, prostě způsoby označení, aby mohli fact-checkovat obsah na těchto našich platformách. Co se týče YouTube,
Tam jsme to teprve nedávno rozjeli v rámci evropských zemí, mám pocit, že v Německu, Británii, a budeme pokračovat v dalších zemích, kde právě potřebujeme zároveň, a to je jedna z těch otázek, kde potřebujeme silné partnery. My stejně jako Facebook spolupracujeme s fact-checkery, kteří jsou součástí té mezinárodní fact-checkingové skupiny International Fact Checking Network. Z našeho pohledu je zároveň velmi důležité, aby tato skupina byla nezávislá od platform, jako je Google. My nechceme, myslíme si, že je důležité, aby tam ta nezávislost byla zachována. My tuto platformu finančně podporujeme fact-checkingové organizace, poskytujeme ty labely a podobně, ale nechceme nějakým způsobem outsourcovat naši práci, naši zodpovědnost na fact-checkingové organizace. Proto například, když nějaký článek na Google News je fact-checkován, tak my k němu přiškneme ten label, aby každý tu fact-checkovou zprávu mohl vidět, včetně toho kontextu. Například my neposkytujeme příliš mnoho informací přímo u nás, ale snažíme se poskytovat prokliky na stránky organizací fact-checkingových, aby opravdu oni byly ty, které potom získají i určitý trafik z toho, co my poskytujeme. To je podle našeho názoru taky důležité. Ale my potom nějakým způsobem například neodstraňujeme videa, která by nezávislá fact-checkingová organizace posoudila jako nepravdivá. My máme, že ta zodpovědnost je na nás, na našich moderátorech, kteří znají přesně pravidla komunity, kteří znají legislativu, ať už jsou to naši právníci, pokud jde o nějaké legální příkazy, ale nechceme tuto zodpovědnost outsourcovat na fact-checkingové organizace. Nicméně, abych to ještě ale ukončil, z našeho pohledu ta fact-checking network je naprosto zásadní, je od nás nezávislá. Byli bychom velmi rádi, aby se tato síť nadále rozšiřovala, aby samozřejmě těch fact-checkingových organizací bylo více a více v České republice, na Slovensku a v podstatě ve všech zemích, kde fungujeme. Ale ono to samozřejmě závisí na kapacitách těch jednotlivých organizací a není to něco, kde bychom my vnímali, že prostě můžeme nějakým způsobem to příliš nějakým způsobem uspíšit, protože ty organizace musí splňovat kodexy, které ta síť má nastavené, musí být opravdu velmi neutrální, musí být velmi odborné. A podle mého názoru organizace v Česku, na Slovensku i v dalších zemích dělají skvělou práci. Ale není to jediné, není to 100% řešení, je to jeden z důležitých aspektů řešení. Tak doufám, že jsem se zodpověděl otázku, velice rád se potom o tom můžeme pobavit i nějakým způsobem po této diskuzi. Děkujeme pěkně. Daniel, jak se páči. Jo, děkuju. To mi dává příležitost znovu vysvětlit, co vlastně máme za úmysl s tou revizí Code of Practice, protože tam fact-checkři jsou explicitně zmínění a spolupráce. Jenom připomenu, co v EDAPu říkáme, že v první fázi uděláme během několika měsíců, to bude to první pololetí někdy na jaře příštího roku, guidance, kde nadefinujeme vlastně, co by měly být minimální standardy revidovaného code of practice. Druhý krok je, že potom svoláme zase všechny stakeholdery a ten code of practice se tedy nějakým způsobem přepíše ideálně, rychle. A třetí krok je, že k tomu vytvoříme systém jako monitoringu, což byla strukturální jako chyba současného kodexu. V EDAPu jsme nadefinovali cíle, které by měla ta revize splňovat. A i proto, aby to mohlo být řešení rizik podle toho konceptu, který bude v DSA, aby to mohlo být považováno za mitigating measure. A jeden z těch, myslím, že 5 nebo 6 odrážek tam máme v EDAPu, a jeden z nich je vlastně k fact-checkingu, kde říkáme, že by se měly nastavit nějaké standardy pro spolupráci mezi fact-checkery a platformami, které jsou transparentní a které budou splňovat nějakou kvalitativní úroveň. A tady zase bych možná připomenul tu observatoř, která v principu má dva velké cíle. Jedna je zajistit kvalitní výzkum a připravit
prostor a infrastrukturu a data pro výzkumníky, kteří budou řešit dezinformace jako sociální fenomén. Ale druhý cíl té observatoře je sdružovat Čechy a dávat jim zase infrastrukturu, dávat jim vlastně možnosti i spolupráce a mít přístup k různým networkům a datům. Zase s nějakými kvalitativními standardy. Takže to je věc, kterou bychom měli pojmout v té revizi Code of Practice. To jsem chtěl zmínit. Děkuji. Děkujeme pěkně. Pavel Havlíček sa chcel vrátiť k otázke politické reklamy, myslím. Pavel, nech sa páči, máte priestor. Tak, dobrý den, já doufám, že už mě možná i vidíte. Já jsem jenom rychle chtěl skočit zpátky do té debaty, protože mi přišlo, že ještě tam bylo na některé věci komentovat. My jsme se tady bavili o vlastně tom přístupu k datům, Katrina to krátce komentovala. My jsme tohleto řešili i v nějakém výzkumu, který jsme dělali na právě téma digitální politické reklamy v České republice. My jsme tam vyzývali k jedné věci, a to, aby vlastně nedocházelo k té cenzuře, protože tam v minulosti docházelo k případům, že prostě třeba výzkumníci se báli prostě kritizovat platformy, typicky třeba Facebook, aby prostě nestratili ten přístup k jejím datům. To se dělo. My jsme to třeba reflektovali právě na skupině Social Science One, kde jsme měli jednu vlastně prezentaci toho našeho výzkumného záměru z českého pohledu. My jsme tam kritizovali i samozřejmě některé ten přístup jakoby k informacím, protože ani to, co platformy zveřejňovaly, a to tady Dan Brown správně vlastně připomenul, že zkrátka tam nebyl správně zakotven ta systematičnost té kontroly vlastně, že každá platforma dávala svoje reporty, které nebyly příliš kompatibilní, ta komise vlastně si neřekla na začátku, co vlastně, řekněme, očekává, a ty platformy z toho mnohdy i uhýbaly prostě jenom protože řekli, že nejsou charakterem takové, jaké mají být a tak dál. Takže my musíme trošku otočit ten stůl a potom my vlastně voláme a myslíme si, že tenhle ten akční plán je velmi dobrým krokem. Říkáme, že komise zkrátka, my sami si musíme říct, co po těch platformách chceme, co je digitální politická reklama, už jsme se o tom bavili, co jsou ty social issues, aby nám Facebook například neříkal, že držení zbraní je social issue, jako v Evropě, to je přece nesmysl, to je americké téma tohleto. My si musíme říct, co jsou ty témata u nás v Evropě a musíme opravdu těm platformám říct, co po nich chceme. A to se týká jak z hlediska reportování, tak se to týká těch všech dalších věcí, včetně samozřejmě, na co my jsme se hodně také zaměřovali, tak to byla otázka těch ads libraries, kde ty platformy měly také různé přístupy a samozřejmě už tady Milan mluvil o tom, že jde o tu hodnověrnost dát. My jsme to kritizovali tohleto opět, protože pokud se podíváme na to, že třeba ty platformy, včetně Google, tak říkají, že třeba tenhle ten daný příspěvek se zobrazil 10 nebo 100 000 lidí, anebo že byl zaplacen 10 nebo 100 000 nebo 500 000 zkrátka korun, nebo jaké měně to vlastně bylo, tak tohle to jsou informace, které nikomu nic neřeknou. A to jak uživateli, tak potom tou výzkumníkovi. Takže my jsme vlastně prosazovali dvě věci v téhle oblasti a s Danem jsme tohleto také vlastně sdíleli, protože samozřejmě ta otázka těch reklam je složitá, jak je vydefinovat, ta komise se o to pokusí. Já jsem tady sdílel do chatu i otázku té politické reklamy, jak se k tomu dá přistoupit, ale ta druhá cesta by byla opravdu definovat nějaká kritéria pro všechny reklamy, které by se netýkaly jenom té politické oblasti, ale mluví se o takzvané jako transparency by default, nebo vlastně té univerzální transparenci, která by se týkala všeho. A my bychom si zase řekli, co od těch platform chceme, co ta komise musí udělat, respektive říct platformám, co musí udělat. A potom bychom to trošku obešli, ten princip vlastně té politiky, protože to je opravdu nesmírně složitá věc i na půdě těch členských států, jak se o tom paní eurokomisařka i Dan dneska zmiňovali. Takže tohle to jsou některé principy, které my jsme prosazovali, jsme moc nadšení z toho záměru i samozřejmě z toho posunu vlastně od toho principu self-regulation k tomu koregulativnímu vlastně principu. Tohle to jsou všechno kroky správným směrem, ale opravdu ta práce teď začíná. Čeká nás spoustu práce a my budeme rádi, když na tom budeme se moci podílet a budeme to moci ovlivňovat společně s vámi. Díky moc. Ďakujeme, Pavel. Ja by som to trošku pretransformoval na otázku, ak dovolíte, na Marcela Kolaju. Predsa len je aj politik a čo sa týka politické reklamy, definície politické reklamy. Veľa štátov má definíciu politické reklamy, každý má inú. Platformy sa sťažujú pri implementácii Core of Practice, že tých definície je tak veľa, že jednoducho už len pri tej implementácii narážam na presne tento problém, že je extrémne fragmentácia.
v rámci celej Európy. Ako vy vidíte tu možnosť, že by sa proste nejaké, vytvorila nejaká definícia politickej reklamy? Ako vidíte možnosť vlastne väčšej regulácii microtargetingu? Podľa vášho názoru, je to niečo, čo je naozaj potrebné, alebo to už príliš zasahuje do slobod podnikania alebo slobody prejavu tých, ktorí si tieto reklamy platia? Nech sa páči. Děkuji za otázku. Tohle je jedna z oblastí, do které já s poslední dobou se dívám, protože je to skutečně jeden ze způsobů, jak vlastně prohlubovat tady tyhle ty informační králičí nory, uzavírat lidi do nějakých bublin. To, že vlastně vy si můžete vybrat nějakou velmi specifickou skupinu lidí na základě jejich profilu a vlastně krmit je nějakou dezinformací. Je to určitě oblast, která si od komise zaslouží pozornost, jestli rozumím správně tomu, European Democracy Action Plan, ta komise plánuje tu pozornost tady věnovat. A já bych se skutečně nevyhýbal vyloženě i zákazu skutečně těch nejhrubších forem mikrotargetingu a behaviorální reklamy. Ale není to prostě černobílé. Jo, je prostě to mít možnost v biznisu oslovit nějakou skupinu svých zákazníků, samozřejmě dává smysl. Na druhou stranu nemůžeme dovolit, aby tyhle ty způsoby, když se vyženou do extrému, nám vlastně rozložili společnost tím, že lidi budou izolovaní a budou vlastně jenom číst nebo vidět nějaký obsah, který jenom bude prohlubovat jejich nějakou dezinformační bublinu. Takže nevím, jestli je to dobrá otázka, dobrá odpověď na vaši otázku, ale určitě je potřeba se tomu dál věnovat a vlastně najít ty způsoby, kde nakreslit ty hranice. Já jsem chtěl ještě, jestli můžu využít, když už mám to slovo, tak jsem chtěl říct jednu věc, která tady ještě nezazněla a uvědomil jsem si to právě v souvislosti s tou transparentností. A to je to, že si při vytváření legislativy musíme uvědomit, že internet není jenom Google a Facebook. Ve chvíli, kdy budeme přistupovat k tvorbě legislativy tak, že internet jsou jenom ty velké platformy, tak pochopitelně napácháme strašnou spoustu škody. My musíme umožnit vytvořit internetový prostor tak, aby existovalo konkurenční prostředí. Jak se to pojí s tou transparentností? To jsem si uvědomil, že tady nepadla možnost, že by platily různé povinnosti, co se týče transparentnosti podle velikosti platform. Protože z mého pohledu, byl bych rád, kdyby se komise tady na tuhletu možnost podívala, protože z mého pohledu je určitě velký rozdíl mezi tím, když máte nějaké komunitní fórum, na kterém máte 10 000 uživatelů. A druhá věc je, když máte platformu, která má miliony nebo desítky milionů nebo ještě víc uživatelů. A určitě si myslím, že nemá smysl šikanovat nějaké malé komunitní fórum kvůli tomu, aby vydávalo strukturované reporty o tom, že teda přijali tento rok 10 žádostí o odstranění obsahu a z toho 4 splnili. Jo, takže to jenom ještě k tomu. Jasné, děkujeme pěkně. A ja myslím, že aj ten liknutý návrh vlastne DSA, Digital Services Act, na ktorý teraz všetci čakáme samozrejme na ten draft, ale ten liknutý už naznačoval, že vlastne veľké platformy budú mať iné povinnosti ako tie menšie, čiže je asi dôvod predpokladať, že táto diverzifikácia tam bude. Ďakujeme pekne. Teraz by som dal priestor Radoslav, sa hlásil o slovo. Neviem celé meno, Radoslav Slovakia je nik. Nech sa páči. Počujete ma? Áno. Dobrý deň, ja sa ospravedlňujem, ja ešte patrím k tej generácii, ktorý si nevie zmeniť meno na tomto portáli. A som sa pokúšal, ale nejde mi to nejako, aj s tým stlmením som mal problémy, ale k veci. V prvom rade, veľmi pekne ďakujem za toto podujatie. Je to skutočne vynikajúca príležitosť povedať, že že EDAP je vec, na ktorú sme dlho čakali. Ja som pracoval
od roku 2016 na téme hybridnej hrozby v rámci Hybrid Working Group, ktorá bola vytvorená v Bruseli, kde sme sa týmto otázkam de facto venovali. Od roku 2016 máme rok 2020, konečne máme niečo, čo je komplexné, všetky veci, ktoré nejakým spôsobom boli v stredobode agendy hybridnej skupiny, máme teraz v jednom dokumente. Ich je samozrejme o mnoho viacej a nechcem ísť do detailov. Každopádne v dokumente sa to spomína o internal coordination spôsobilosti EDAPu, ktorý samozrejme vítam. Keď sme hovorili, alebo keď Katarína hovorila o vedeckej platforme, mne sa núka povedať len jednu vec, že máme Centrum excelentnosti v Helsinkách, ktoré de facto pokrýva všetky tri piliere EDAPu a dávam ho len do pozornosti, lebo tam výstupy z tohto Centra excelentnosti sú veľmi cenné pre našu diskusiu. Keď hovorím o roku 2016 a 4 rokoch, ktoré ubehli, privádza ma to k otázke, ktorú som už napísal do chatu, kde v závere EDAPu sa hovorí, že vyhodnotenie sa bude robiť rok pred európskymi voľbami, čo je v roku 2023. Moja otázka je, že či to nie je neskoro. Veci, ktoré sa dejú v dezinformačnom priestore, ktoré sa dejú v súvislosti s integritou volieb, majú mimoriadne rýchly spád a veci, o ktorých sa bavíme dneska, už o rok, nie že nemusia platiť, ale budú ďaleko, ďaleko, ďaleko vpredu. Čiže otázka znie, že ako sa bude, či nie je úvaha vyhodnocovať EDAP v kratších intervaloch, čomu by mohli pomôcť tie taskingy, ktoré sa nachádzajú na záver jednotlivých kapitol, ktoré nemusia mať nevyhnutnú reflexiu až o 2 roky. A poslednú poznámku, ktorú by som chcel povedať, je veľmi dôležité, že Európska únia sa venuje týmto veciam, ktoré majú dosah na vývoj demokracie. Len spomína sa to aj v EDAPE, že je dôležitý tzv. Komplexný prístup v spolupráci s jednotlivými medzinárodnými organizáciami. Totiž Európska únia nie je jediná organizácia, ktorá sa venuje, povedzme, integrite volieb. Tam máme OBSE. Nie je jediná, ktorá sa venuje, povedzme, umelej inteligencii. Rada Európy tiež vytvára svoj vlastný dokument, ktorý má nejakým spôsobom legislatívne zaramcovať umelú inteligenciu. Čiže moja poznámka smeruje k tomu, že EDAP v rámci vnútornej diskusie v rámci Európskej únie OK, ale to je asi téma pre EIS-ku, rozvíjať spoluprácu a komunikovať o týchto veciach aj na ostatných medzinárodných platformách, konkrétne OBSE, Rada Európy, ale aj OSN. OSN je teraz organizácia, kde sa momentálne draftuje rezolúcia ohľadne internetovej bezpečnosti, ktorá bude mať zásadný dopad na to, ako vlastne internet bude vyzerať. A tu sa vrátim k poznámke pána Kolaja, kde hovoríte o tom, že aká bude ohľadne tej transparentnosti veľké firmy, malé firmy, kde ste spomínali o tom, že ako bude vlastne vyzerať internet. V januári budúci rok Európska únia bude prijímať svoju Internet Governance Strategy. To je jedna z tém, kde by sa EDAP mal jasne zviditeľniť a mal by byť jasne odprezentovaný, že akým spôsobom tieto dve aktivity súvisia. Z mojej strany asi toľko. Ja sa strašne teším, ako na Slovensku budeme teraz dramaticky diskutovať každý pilier zvlášť EDAPu a za akými výsledkami alebo za akými odporčaniami príde mimovládny sektor pre exekutívu a hlavne ako exekutíva samotná uchopiť tento vynikajúci dokument. Takže to je z mojej strany zatiaľ všetko. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme, Radoslav. Myslím, že tá prvá otázka mierila priamo na Daniela Browna, keďže bola o vyhodnocovaní EDAPu. A potom, keď niekto chce zareagovať na ostatné veci, ktoré boli povedané, nech mi dá samozrejme vedieť. Daniel, nech sa páči. Jo, já vám ukradnu teď vám trošku slovo a čas a řeknu dvě věty ještě k politické reklamě, jestli můžu, jo, že vlastně v DSA můžu potvrdit, že budou pro veškerou reklamu požadavky na transparentnost se specifickými požadavky ještě navíc pro velmi velké
platformy s tím, že proč to zmiňuju v EDAPu, jak oznamujeme tu legislativu k politické reklamě nebo k placenému obsahu v politickém kontextu, abych byl přesnější, že to bude širší, tak to je jakoby lex specialis k tomu Digital Services Act, kde se budeme právě zabývat do většího detailu věcmi, které v komerčním kontextu nejsou tak problematické a ta informační asymetrie nevytváří taková společenská rizika jako v politickém kontextu typu microtargeting, a cíl je taky trošku jiný. My chceme taky umožnit vlastně institucím, které mají za úkol dohlížet na dodržování volebních pravidel, aby to mohli dělat, což v tuhle chvíli bez té transparentnosti je v online prostředí strašně, strašně těžké. Tak to jenom jsem chtěl zmínit k panu Rastislavovi. Za prvé s NATO Center of Excellence jsme v kontaktu a je to významné i proto, že já vím, že se hodně bavíme o online prostoru tady, ale podle mě je hrozně důležité, nebo na co já jsem poměrně pyšný, je, že v tom EDAPu máme komplexní přístup, kde řešíme poprvé vlastně i kroky vůči těm, kteří ten informační prostor cíleně a organizovaně zaplavují tím jedem. Takže sankční režim, který de facto existuje v kyberbezpečnosti, může být trošku inspirací a je to určitě partner, který je pro nás důležitý a vlastně v rozvíji této části EDAPu je hybridní, je svět boje proti hybridním hrozbám nezbytnou součástí. No, co se týká vyhodnocování. My jsme o tom měli vnitřní debaty a rozhodli jsme se, že to napíšeme tak, jak jsme to napsali. Formální vyhodnocení bude v roce 2023. Vyhodnotit, jestli je potřeba před evropskými volbami ještě nějaké další kroky zavést. A nicméně EDAP je koncepční dokument. Ty aktivity a opatření prostě se rozjedou do různých cestiček a cest, legislativních i nelegislativních. A ty věci musí jet a formálně je vyhodnocovat nebudeme v rámci nějakého půlročního, nebo budeme mít interní samozřejmě nějaký jako tracking nástroj, ale musíme průběžně komunikovat podle toho, jak je to adekvátní těm jednotlivým nástrojům, pokud bude prostě legislativní návrh k politické reklamě, tak samozřejmě s co-legislators, s Evropským parlamentem a s radou musíme komunikovat a průběžně budeme o EDAPu reportovat jak Evropskému parlamentu, tak radě. Budeme nadále určitě prezentovat i na veřejnosti a ve spolupráci s občanskou společností, jak to pokračuje. Jenom jsme se nechtěli prostě formálně zavázat k nějakému půlročnímu nebo ročnímu vyhodnocování takto komplexního a koncepčního dokumentu, protože mám pocit, že bychom trávili jako strašně času kompilováním dokumentů spíš než prací, která zejména příští rok, protože většina těch věcí by se měla udělat příští rok, tak by nám možná chyběly trošku síly. A poslední poznámka, ten mezinárodní přesah a OSN a tak dále, to je jedna z věcí, kterou explicitně říkáme v úvodu EDAPu a myslím si, že by měla být vnímaná jako zásadní pro členské státy, pro evropské instituce. Myslím si, že je to možnost pro Evropu, jak vytvořit model pro řešení těchto z těch výzev pro demokracii a pro spolupráci a prohloubení spolupráce prostě s demokratickými partnery na celém světě, tak jako se nám to podařilo s GDPR do velké míry, tak jak očekávám, že by to mohlo být i s umělou inteligencí. Děkujeme. A už úplně na záver, keďže už se nám naplňá čas dnešného stretnutia, Milan reagoval ještě na politickou reklamu a čo hovoril Pavel Havlíček. Moc krát díky, Luboš, a díky Pavlovi za jeho důležité komentáře. Já si myslím, že a naprosto souhlasím s tím, co Pavel zmiňoval, co se týče nastavení nějakého jasného rámce. Co chceme po platformách, ale jak už jsem zmiňoval,
co by měli dělat i ostatní aktéři v rámci celého toho chainu, v rámci celého toho systému, včetně zadavatelů reklamy, kteří samozřejmě mají své povinnosti taky. Co se týče definicí, ty jednoznačně mohou pomoci, my jsme to říkali opakovaně, jasné definice nám pomohou ten systém nějakým způsobem optimalizovat, ale samozřejmě ďábel je v detailu. Viděli jsme v některých zemích, které se rozhodly přijít s velmi úzkými definicemi, že potom pro platformy je téměř nemožné v podstatě poskytovat politickou reklamu. A v některých zemích jsme prostě museli jít tím směrem, že jsme politickou reklamu naprosto stopli. A pak je samozřejmě otázka, jestli tohle je v nějakém společenském zájmu. Nejsem tady o to, abych to posuzoval, ale jde o to, jak ty definice budou nastaveny, aby nebyly příliš úzké, ale zároveň, aby nebyly příliš široké. Já naprosto souhlasím s tím, že je třeba budovat systémy pro cílení reklamy, které budou privacy by default, postupně pracovat na implementaci GDPR, opravdu zajistit jasná pravidla, jasně vynutitelná pravidla pro cílenou reklamu. Na druhou stranu častokrát slýcháme především z Evropského parlamentu, naposledy to bylo v rámci hlasování o vlastně reportu k DSA, kdy myslím si, že dokonce většina evropských poslanců hlasovala ve prospěch naprostého nebo postupného zákazu cílené reklamy, kde potom se musíme bavit o tom, jakým způsobem by to mělo dopad na evropské firmy, které samozřejmě díky reklamě mohou růst. A zároveň, jak by to dopadlo na evropské vydavatele, kteří už měli v rámci krize COVID-19, ekonomické krize, na ně ten dopad byl velmi silný a pro ně je cílná reklama naprosto klíčový zdroj příjmu. A ještě poslední věc k Ads Libraries. Já si myslím, že my jsme byli velmi, jako konkrétně, když můžu mluvit za Google, velmi otevření a velmi transparentní v tom, co děláme v rámci politické reklamy. Ať už je to verifikace uživatelů, labeling, to znamená, že každý vidí, kdo je zadavatel té politické reklamy, a také jakým způsobem lidé jsou targetováni. Byli jsme velmi otevření v tom, že targeting pro politickou reklamu je velmi omezený pouze na základě těch základních kritérií, jako je věk, lokace a pohlaví. Neumožňujeme mikrotargeting ani pro politickou reklamu, ale ani obecně. Pokud mikrotargeting definujeme jako to, že si zadavatel reklamy vybere, řekněme, 50 uživatelů a ty chce targetovat skrze reklamu, tak to je něco, co Google neposkytuje ani nemůže poskytovat. To se týká víc sociálních sítí. Ale zase, bavíme se o definicích a podle mě je naprosto důležitý, naprosto zásadní, aby ty definice byly nějakým způsobem vyjasněny, aby opravdu ta legislativa sloužila k tomu, čemu sloužit má. A poslední komentář k tomu, že málo informací ten Transparency Report může poskytovat. Souhlasím s tím, že některé ty škály jsou příliš vysoké, občas je to prostě kvůli technologickému řešení, snažíme se to nějakým způsobem zdokonalovat. Zmiňoval jsem, že jsme přešli z týdenního reportování, z týdenního aktualizace na každodenní aktualizaci. A určitě můžeme dělat více v tom, co se týče granularity poskytování informací v tom Transparency Reportu. Na druhou stranu, když se podíváme, když srovnáme transparentnost online reklamy na, řekněme, Google a potom politické reklamy na, řekněme, v rádi nebo v televizi, tak bych argumentoval, že ten Transparency Report, který je interaktivní, který každý může dohledat, tak je pořád vlastně ten nejpodrobnější možný způsob informování, jaký uživatel může mít o tom, jaká politická reklama tam v tom systému prostě. Tak tolik komentářů, ale naposled souhlasím s Pavlem a díky za ty komentáře a těším se na další diskuzi na tohle důležité téma. Ďakujeme pekne a teraz už teda naozaj končíme našu debatu. Ja ešte prihrajem polevočku Erge, lebo Erga urobila teraz report, ktorý sa týka definícií politické reklamy v rôznych krajinách. Budú tam vlastne highlightnuté tie elementy, ktoré sú veľmi podstatné a môže to pomôcť v týchto debatách, čiže v najbližších týždňoch by ste mohli čítať tento report. Zároveň vás pozvem na ďalšie debaty, DSA vyjde zajtra, myslím si, že dnešné podujatie bolo pekný teaser na túto vec a vo štvrtok sa odohrajú dve debaty k DSA. Prvá bude medzinárodná o 10. Rada spolu s AWO organizuje medzinárodnú debatu, kde vystúpi Matias Vermeulen, Ben Wagner, Eliška Pírková a potom po obede si dáme slovenskú debatu na túto tému a tam bude s nami sedieť opäť Eliška, ale bude s nami sedieť Martin Husovec z London School of Economics a bude s nami sedieť Rado Repa zo slovenského Miri. Všetky linky nájdete na našich stránkach alebo na sociálnych sieťach samozrejme. Katka Klingová, Daniel Brown, Milan Zubíček,
Marcel Kolej, ďakujem veľmi pekne, ďakujem všetkým za aktívny prístup a otázky a ospravedlňujem sa všetkým, na ktorých otázky nevyšiel dnes priestor, snáď na budúce. Majte ešte pekný deň. Dovidenia. Díky za pozvanie, na shledanou. Díky, na shledanou.